Vítám vás u nového dílu Sportelé podcastu, ve kterém rozebíráme události a lidi, které hýbou s českým i zahraničním sportovním biznesem. Proti mně sedí jako vždy ten ukecenější z nás, Vilda Franěk. Ahoj. Něco mě říká, že, že dneska budu ukecenější já. Konečně. Já jsem nějaký indisponovaný, takže budu jenom nahazovat a ty budeš doplňovat. Jsi indisponovaný, proč vysvětlit to? No, já se pos... k tomu dostanu, počkaj, počkej, já se k tomu dostanu. <laughs> Dobře. Uh... Dříve, než se dostaneme k našim tématům, tak jako vždy poděkování hlavnímu partnerovi podcastu, jimž je sásková kancelář Tipsport Sport a koproducentovi podcastu Insider. Na úvod možná zase nějaké reakce na náš podcast. Mě strašně baví jedna reakce, která se opakuje, kterou samozřejmě jako vnímáme a to, že že, že, Franěk je, že mluví strašně rychle a já něco mluví strašně pomalu. Což upřímně nevím, jak, jak, tohle vyřešíme. Ale asi než to, že když bude mluvit Vilda, tak si zrychlujte dvakrát, teda zpomalujte dvakrát a když budu mluvit já, tak zrychlujte dvakrát to přehrávání. Nebo... Já musím teda říct, že běžně poslouchám podcasty na dvakrát rychlost. Sebe nezvládnu. Sebe a Pavla Novotního nezvládnu. <laughs> Takže vím, že je něco špatně. <laughs> Ale už sebe umím na 1,75. Takže tam je takový, buď mám moc mozek, anebo nebo jsou ty ostatní lidi pomalí. No, já samozřejmě, když jako si to pouštím, když je nový díl a musíme si to projít a poslechnout, co, co tam říkáme, tak samozřejmě slyším a uvědomu si, že, jako, že mluvím strašně pomalu a že mi trvá strašně, než se dostanu k nějaký pointě. Tak pokusím se mluvit rychlejc minimálně aspoň u těch otázek. Kdy? kdy to vadí mě. A já zpomalím. Bezva. Já, ještě jedna věc, já jsem vlastně si uvědomil, že v tom posledním podcastu jsem sliboval v tom dalším, že, že přijde Petr Jonák, ale on přijde až v tom přes jedno, protože dneska, dneska přijde Tibor Aufeldy. Uh, takže je Jonák až, až příští týden, uh, ale budeme natáčet už tenhle týden a příští týden uh, Petr Jonák a cyklistika. Cyklistika bude mít větší prostor než... Uh, než jenom v tom rozhovoru. Do no, té doby nakoukejte na Netflixu Tour de France Unchained. Přesně Je to hezký. a minule jsme ještě slibovali jednu věc, kterou, která se nám už vrátila na Twitteru a to, a to bonusový rozhovor. Je tam už. Je tam. Už tam je, výborně. Je tam. Takže, takže uh, Vila to popisoval, proč a, co je obsahem, tak běžte na Hero Hero. A, tak, je to docela jako Jakoby to máš dobrý. Souhlasím. Tak Uh, pojďme na, na tvý týdne. Počkej ještě. Ča. potkal jsem fanouška. V Karlových Varech jsem byl. Potkal jsem prvního fanouška našeho podcastu. Uh, neženírujte se, choďte, má za náma, říkajte, to je skvělý. <laughs> ale ne, ale je to super i ty reakce na Twitteru teď poslední týden. Myslím, že byly docela dobrý reakce na ten, na ten speciál jenom nás dvou a že my jsme byli trochu nesví a říkali jsme, že to možná nebudeme, nebo že to nechceme moc opakovat ale asi se ukázalo, že když jsou témata jako silný a dlouhý, takže že by to nebylo někdy od věci. Takže já moc jenom děkuji za všechny sdílení, označování a komentáře. I ty nesouhlasný, myslím si, že o tom to je to tady spolu uvádět na pravou míru. Přesně tak, já si myslím, že ten speciál z minulého týdne, kdy jsme byli sami dva, tak asi brzo zautočí na místo druhého nejposlouchanějšího a nejsledovanějšího podcastu. Zatím, což samozřejmě bylo dáno silným tématem, ale také dobrou přípravou. Ano. Tak... je pravda, že v obě ty strany mi potom psali a říkali, že to bylo hezký. No, <laughs> že tak. já jsem se bál, aby... Lepší vyznamenání nemůže jo, dostat. Přesně, že, jako, že aby to fakt bylo jako položený fakt na zem a myslím, že se to povedlo. Skutečně to uchopujeme řeno právně. Jo, přesně. Bez <laughs> Pojďme na tvý týdne. Jestli můžu poprosit, přesně tak. Začnu od začátku, to znamená Football Club, už jsem tady zmiňoval, jede už další dobu s fantastický seriál článků o české fotbale. Vybrali si prostě situaci na grassroots, na tom, jak v některých obcích postupně zaniká fotbal. Fakt jsou to skvělé články, doporučuji, všechno je na webu footballclub.cz. A minulý týden si myslím, že publikovali článek, který na rozdíl od těch předchozích byl pozitivní, to znamená, jako popisoval na lehkou situaci v fotbalu tady na těch nejších úrovních, ale, ale současně si vybrali, když to můžeme nazvat jako příklad nebo case tady klubu, kde to naopak funguje. Takže nebudeme tady rozvíjet ten článek, doporučuji fakt si to přečíst. Myslím, že to hodně popisuje no, to, co se jako děje v tom sportu a konkrétně v fotbalu. Michal Berg, člověk, který spolu s Davidem Schlegerem založil firmu eSports, ale nějaký, nějaký, čas už je mimo tu firmu, svůj podíl prodal, věnuje se, se, celostátní i komunální politice, ale samozřejmě ke sportu má hodně blízko. Je to člověk, který jako sportem žije. Jestli to a... nesledujete, tak doporučuju moc, on přináší často takový ty témata sportovně Komunálně, regionální. A je to vlastně hrozně hezký, ať už příběhy opavy nebo zimáku, co jim tam budou, tak to je jenom vsuvka. Jo. jo, jo, jo. A Michal zareagoval na tenhle článek a udělal na Twitteru takové jako delší vlákno, ve kterém rozebírá některé věci z českého sportu. To vlákno si získalo velice velký ohlas, spoustu sdílení, reakcí, komentářů. Do toho vlákna se zapojila spousta zajímavých osobností. Tomáš Janček, koukám na To <laughs> zrovna nemyslel, byli tam novináři, sociologové. Myslím, že Michal to uchopil velice dobře, ve kterém nebudu tady replikovat to vlákno, ale mluví o věcech jako o tom, že se mění společnost a ten sport by měl nějakým způsobem reflektovat tu změnu společnosti, rozebírá tam závodní a kroužkové sportování, mluví také o nových sportech a jejich atraktivitě. Fakt doporučuji si to pročíst. E, jsou to, jsou to věci, které rozhodně stojí za, za, diskuzi, za přemýšlení. E, mě tam kromě toho zaujala ještě jedna věc, se kterou úplně nesouhlasím, ale vlastně bylo to na závěr toho vlákna, kde tam Michal píše, já budu citovat, a, a, že že by se měla podporovat, že by se mělo podporovat sportování na té nejnižší úrovni, to masové versus podpora hrstky špičkových sportovců. Já si nemyslím, že to je buď a nebo, že, že ty věci mají druku v ruce. My jsme tady minule se bavili o Francii, o podpoře sportu, asi několikrát jsme ťukli i Anglii. A myslím si, že, že ty věci prostě nejdou od sebe odseparovat a že musíme podporovat jak ten spodek, tak i ten vršek. Protože, a, zajímavý, já jsem minulý týden četl, myslím, že to byl takový ten rozhovorý speciál, nebo ne, možná, možná nějaký lifestyle speciál, ale 15, kde tam bylo jako vynovali velký prostor ženskému tenisu a proč je ženský tenis v Česku tak úspěšný. A, přesně tam jako se to spojilo s tím, o čem se bavíme, kde tam oni popisují, že, že, v tom ženském tenise, kromě toho, že, že tady je dlouhodobě vytvořený jako, jako zázemí, jako turnajů, ať už jako turnajů jako českých, to znamená jako turnajů jako, jako, český soutěže, tak i mezinárodních, což si myslím, že je vlastně ta, za mě ta nejpozitivnější věc na, na českém tenise a na to, jak je ten tenis řízen. Ale je to věc, která tady byla už odedávna. Já sám, když jsem hrál tenis, tak nějaký turnaj jsem objížděl, ta věc tady už jako je, je, desítky let. Jo. Takže to, ale, ale je dobré, že současný eh, svazu jako minimálně jako tohle jako udržuje pořád. A, je to platforma, kde se můžou ty tenisti vyhrát, jsou tam úrovně, takže každý si může najít uh, tu svoji úroveň. A druhá věc, a to je to, proč to říkám, je, že tam jako, jako unisono všichni říkají, že je tady ta inspirace uh, těmi, těmi úspěchy nahoře, těmi úspěchy českých žen, a vidíme to i na, na posledních Grand Slamových turnajích, a že vlastně ta, ten fakt, jako, že tady je spousta holek, které ukazují, že se dá dostat a, a v těch holkách je to mnohem znaší, než, než v klucích, ta konkurence přece není taková, a že se dá dostat až na samotný vrchol, je prostě inspiruje i ty mladé hráčky k tomu, že to hrajou, oni říkají, že zároveň i prakticky, jakože vlastně si můžou velice zahy, pokud jsou dobré, šáhnout třeba na sparring jako s těma hráčkama, zatrénovat si s těma, a že to dodává jim tu energii pokračovat. To znamená, jako tohle čistě praktický jako důkaz o tom, že potřebuješ i uchopit, jako jak Michal psal, tu tuhreskou špičkový sportovců a medializovat a, a že to potřebují všichni, kteří začínají sport a asi to platí v každém sportu. A teď si myslím, že mluvím strašně rychle. A, a já bych chtěl vlastně k tomu říct ještě jednu věc, jako a, protože často se u těch debat o sportu, o podpoře sportu píše nebo mluví o tom, jako že se zasedává jako o to versus mezi prostě podporujeme profesionály, podporujeme prostě ty mladé děti. No, to zní hezky. Samozřejmě, kdo by nechtěl podporovat děti a všichni chceme a musíme, je to to podhoubí, ze kterého jednak jsou ti úspěšní sportovci, ale, ale, současně jsou to i budoucí fanoušci. Jako vidíme to ze všech dá v Česku i v zahraničí, že, že, to, že někdo hraje sport, tak jako dramaticky zvyšuje pravděpodobnost, že bude i fanoušek toho sportu. A e, já jsem tady našel jeden, jeden, graf od společnosti Two Circles. Je to z jednoho většího reportu, a ve kterém oni, oni si změřovali popularitu různých volnočasových aktivit napříč různýma věkovýma segmentama. je tam z toho nakrásno vidět, jak, jak ten sport prostě u té mladé populace versus u těch starých je až Bohužel až na druhé koli. A, a je tam je tam vidět, že že aktivity, jako jako třeba hudba, nebo obecně zábava, nebo jídlo, jídlo a pití, cestování, videohry, jako tady u té generace Z, a, jsou přes sportem. A bavíme se nikoli o fanuškovské popularitě, ale o popularitě, co se týče jako trávení volného času. A já je to fakt jako, jako dramatická věc, ten sport to ať chce nebo nechce, bude muset řešit, nebo pokud to nebude řešit, tak jako prostě přestane být jako relevantní. A já jsem chtěl říct k tomu tu věc, jakože, jako že si musíme uvědomit, že se dramaticky změnila ten způsob, jak se sportuje. My si my jsme, nejsme s Vilou jako úplně stejný ročník, ale, ale asi taky, já nevím, bude mě zajímat, co řeknu, mu řekneš ty, ale já, když jsem prostě vyrůstal, tak jako pro nás jako byl sport, ta spontánní aktivita, kterou jsme si dělali sami na ulici. To byl svět jako bez dospělých. My jsme si to prostě sami organizovali, sami jsme si to pískali, sami jsme prostě dávali tomu ten rámec a takhle nás to bavilo jako spontánně a samozřejmě pro postupem času si každý z nás z našeho sídliště našel ten svůj sport, kterému se věnoval nebo víc, ten dělal jakoby závodně, ale, ale pořád tam byl ten spontánní aspekt. My jsme si pořád potkali za barákem na tom hřišti, na kterým dneska už jsou garáže, už to hřiště tam není a my jsme tam dělali prostě všechny možné sporty. Sami. Sami jsme to losovali, sami jsme si uh, v, přizpůsobovali pravidla. Bylo to, co jsme dělali a samozřejmě ten, to, co nás jako k tomu pumpovalo, bylo, že jsme předtím viděli v televizi ten fotbalový zápas, ten Wimbledon, ten basket a tak dále. A dneska prostě Tohle úplně nefunguje a nefunguje to ani ve městech, ani na vesnicích, to je nutno říct. To spontánní sportování není, to znamená, to začíná nahrazovat organizované sportování a to organizované sportování, se stojí peníze. Mm. Jo, to, že si, že si kluci domluví a že si řeknou, že po škole si budou zakopat, tak nestojí víc, než je, že tam zničíš prostě nějaké nějaký boty a oblečení a že si koupíš balon. Když nám tátové udělali prostě branky, jako, ne, ale dneska organizované sportování prostě potřebuješ tam mít už jinou infrastrukturu, než ten obyčejný plácek za domem. Potřebuješ tam mít to sportoviště, potřebuješ tam mít ty trenéry, musí to mít nějakou kvalitu, protože dneska jako dřív jako moc jako ventilů než sport nebylo. Vlastně prostě počítače osmibitový začínali, začínaly, mobilní telefony, internet, nic nebylo. A dneska to potřebuješ doručit všechno ještě větší kvalitě. To znamená, baví se, že to všechno jako stojí víc a víc peněz. aby ten sport byl relevantní. A že, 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 vlastně ta pravidla, jako ten playbook je úplně jiný, než, než byl v předchozích dekádách. A, a prostě to nějakým způsobem jako musí být reflektováno. To znamená, já jsem se trošku jako rozhovořil a doporučuji si projít to Michalo Vláknou, projít si tu diskuzi, jsou tam jako zajímavé postřeji názory, se vším nemusíte souhlasit, ale, ale, ale prostě to sportování je třeba řešit a je třeba řešit úplně jinak a je třeba i financovat úplně jinak. On tam dobře říká, že jim padá členská základna, protože mají všechny ten, ty závody o víkendu. A, a že prostě už jsou i týmy, který, který to mají, který hrajou v týdnu. Jestli jsem si vzpomněl, jak my jsme, jakoby celý naše dětství bylo každý víkend, tyhle na nějakým, nějakým zápase. A že vždycky to bylo tak, že prostě ano, někdo, někteří ty rodiče to byli ochotní jako investovat do toho, to světě a být tam s ním, nebo tam odvést nebo něco, nebo nejedna dovolenou. A někteří prostě nebyli, jak to dítě to nehrálo. Víš, že, že ten, to, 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 kam to vlákno jako míří, podle mě není to, aby se začaly profesionální ligy hrát, jako, nebo profesionální dětské ligy hrát v, v týdnu, ale přesně jako víc podporovat takový ten jako volnočasovou aktivitu. No. Nic, já jsem na mé ročník běhal jsem na, na, na tom, na plátku koupili A, jsme Normálně jste se s kamarádama sami doma. Máte, jsme se okýkali, máme dobrý. – mm. No, je to, je to velké téma, které samozřejmě nevyřešíme tady v rámci tweetu týdne, ale… – Ne, já myslím, že <laughs> Ale myslím, že se k tomu dřív neopozorňujeme. Vrátíme mimochodem, abych udělal mustek ke konferenci, tak zmiňoval jsem, že, že ten výzkum pochází z Agnetury Two Circles, budeme mít zástupce tu Circles, což je vlastně dneska už americká nebo americká vlastně na organizace, která hodně jako pracuje jako z data-driven sport, hodně stavejí na datech a je to vlastně sportovně biznesová konzultantská firma, která dělá s klubama, s asociacemi a přinesou, přinesou i zajímavé data z výzkumu na konferenci. Takže si myslím, že se máme na co těšit. A Chtěl jsem zmínit druhou věc, jo, vlastně to téma, který jsme tady našli, sportování dětí taky budeme reflektovat na konferenci minimálně jednou nebo dvěma sešnama. Hmm. tak se těšíme. Takže jdeme na téma číslo jedna, jako vždy vykopává Vilda. Už trochu naznačil, kdo se bude týkat, tak povíde. <laughs> Já jsem plný dojmu z letošního kvifu, kde jsem strávil už asi 15. léto, uh, posledních pět let jsme nějak pracovně, nejdřív jsme tam byli za MOL, teď jsme tam byli loni za předloni už, za TV. A, uh, tak nějak máme kombi náhle do toho, co oni tam dělají, jak to dělají. Uh, kromě spousty zážitků jsem si přivez i nějaký, uh, nějakou indispozici, tak, tak zkusím uh, nemoc mluvit a spíš to pojmout tak jako takový fejeton o tom, jestli náhodou sport nepotřebuje svůj quiv. protože my tu furt omíláme takovýto podpora kultury, podpora sportu, kultura si byla schopná vyjednat 2% a navíc v, od streamerů na kvifu. My takovouhle akci nemáme. Tak jenom, když jsem to nahazoval, tak jsem ti psal, že hele, já zkusím jakoby najít, co tam jsou dobré věci a co by se dalo aplikovat do sportu. A zároveň Filip Horký mezi tím přišel s takovým jako zajímavým tweetem, kde srovnává výstupy, tak jako na, nadsazeně, na velmi, ale srovnává výstupy z kvifu a z finále konferenční ligy. A vlastně mi to jako zahrál do noty. já myslím si, že by to bylo docela dobrý, docela dobrý to, to, to okomentovat. To, co oni tam dělají, tak jako to, je, to je vlastně jako ne, neuvěřitelná práce a akce jako fakt světových rozměrů. Oni jsou nějaký šestý největší festival jako filmu na světě. A na ten týden reál, nebo na deset dní, prostě reálně obsadí to město, prostě v ho úplně jako novýma tyhle kulisama. Jo, to trochu je to takový po, potěmky nový festival, vlastně jako, že ty, ty starý hnusný ten má prostě přebarvíš do, do krásných kulis. Ale vlastně jako to, co jim povedlo v té v mediální sféře, tak je vlastně velmi zajímavý case do toho, jak by třeba s tím teoreticky mohl někdy pracovat sport. A to je podle mě tím daný, že oni dokážou dostat jako všechny český, většinu českých celebrit nebo lidí, co něco znamenají, na jedno místo. A ty média, které ještě v tuhle chvíli jsou furt jakoby, trochu hlavním hybatelem toho dění ve publice, tak jako dostávají na tom místě oboje. A dostanou jak ty jako exkluzivní lidi, se kterými oni si můžou na nějaký místě dělat rozhovor, tak prostě jako voželý měcháčka, který ho oni jako tím ukojí prostě titulní stranu extra nebo blesku a vlastně jako je to unikátní kombinace toho, že oni spojují tu, ten jako tu show a ten biznis, protože zároveň tam je třetí strana ty ty věci a to jsou jakoby profesionálové z oboru, ty tam jezdí nakupovat ty filmy. No a tý, jako pro ně to je vlastně, jim se povedlo dostat na to všechen spotlight mediální v tom týdnu, protože z toho udělají nejexkluzivnější akci toho, toho, uh, toho roku na prostě celočeském měříku a zároveň to plní tu jako oborovou roli, kde by tam ty, ty, ty lidi jezdí nakupovat filmy a prostě nakupovat na další festivaly nebo pro nějaké platformy a tak dále. A v datech 57. MFF se zúčastnilo 10 989 akreditovaných návštěvníků. Z toho 9 000 festival, z festival pasy, 430 filmových tvůrců, 942 filmových profesionálů a 537 novinářů. Uskutečnilo se 445 filmových představení a celkem se prodalo 123 517 stupenek pro porovnání, já nevím, hokej tady prodá 717 tisíc, až to bude, nebo 770 tisíc. 10 tisíc lidí, akreditovaných návštěvníků, jak, jak velká je to akce. A my jsme tehdy, když jsme stavili Quiff TV, tak jsme měli nějaký čísla z kolik lidí reálně dojede do těch varů, a tam se pohybuje někde mezi 300 a 400 tisíci lidma, že se v, těch, v tom městě otočí do těch lesení. celkem bylo 942 producentů, nákupčích filmů, prodejců, distributorů, bla, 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 480 akreditovaných filmů, profesionálů přijelo na festival ze zahraničí. A Filip Novotný to vzal, tady ty čísla, a říká, a říká, MFF Karlovy Vary se účastnilo 10 akreditovaných návštěvníků. Do Prahy dorazilo na fotbal co celá 5 až 7 krát víc lidí jenom ze zahraničí. Část z nich pila alkohol, na jedno odpoledne paralizovala město. Do Varu dorazily zahraniční hvězdy, které pomáhly dát reklamu čer. Russell Crowe, Alicia Vikander, Robin Wright mají dohromady stejně followers jako jeden z 22 hráčů fotbalu, kteří nastoupili od začátku zápasu. Pak se a říká, počet akreditovaných novinářů Karlovy Vary několik stovek. Počet novinářů na mezinárodní fotbal v Praze? Několik stovek. Počet zemí, kde o Karlových varech vysílali? Nevím. Počet zemí, kde běžel přenos fotbalu z Prahy? 120. V Praze servali a musela zasahovat policie. Ve varech servali a musela zasahovat policie. Když budu chtít, cituji, můžu se na vše koukat optikou titulku plesku. Celebrity na kviv, alkohol nešetří, slékání líbačky, rvačky i zatčení. A na tom je vlastně hezky ukázaný to, jako jak, jaký mediální obraz má dneska ten kulturní svět a jak proti tomu se velmi těžko bojuje v tom sportovním světě, protože prostě ano, i v finále konferenční ligy byla jako událost světového významu, byl tady prostě James Gordon přiletěl jenom, aby, aby jako podpořil SDM, ale vlastně jako by ta show kolem toho a ten, to, co se dalo udělat kolem toho, tak to jsme úplně absentovali a jediný, co z toho víme, je, že byl Borda na staromáku. A tohle je podle mě něco, že v čem je ten kviv naprosto unikátní, protože ty dokážeš ty, ty, ty média a ty výstupy v nich korigovat tím, že zároveň nabízíš ty exkluzivní věci a říkáš, že nebudete o nás psát takovéhle věci, protože my vám jako jinak potom nedáme přístup k těm A jestli to je něčem, v čem by se dalo jako inspirovat od, od akce typu Quiff, tak je to tohle, že prostě ty dokážeš těm médiím něco nabídnout, ale to něco znamená, že v nějaký moment jako trochu upozadíš sport a trochu upřednostníš nějakou, jako nějaký show business. Ty média ti to vezmou z ruky a pak budeš mít větší šanci na to, aby prostě jediný výstup z fotbalu nebylo, prostě zasraná Praha, odpadky na, na Staromáku a tak dále. ten kvif jako v tom je naprosto, unikátní. V českém sportu je, my vždycky říkáme, jako, že bychom potřebovali kvif v českém sportu. A vlastně velmi těžký. ty nenajdeš jako top akci z českého rybníčku, kam by přijel jako pár světových hvězd, o nich můžeš psát, zároveň jako top z toho daného sportu, zároveň, že by jako že by byli ochotní dělat v průběhu toho celý ty výstupy. Bavili jsme se o tom s Šimonem, máš prostě den a půl na Tomáše Satranskýho a vlastně nechceš ho otravat, protože jako sportovní výkon je to, je to, hlavní. Že? A já vlastně nevím, jestli jako kviv můžeme dát rovníko prostě ms v hokeji, jo? nebo finále konferenční ligy, nebo prostě Davis Cup, když tady byl jo? našla paný. nebo to byl no, Leverkup. Leverkup Lever, no. Lever je, podle mě jedna... jo, Lever Cup je podle mě něco, co, co, co se tomu velmi blíží, ale je to asi vlastně velmi těžký, protože zatímco kulturu máš jakože kultura je jedna, tak těch sportů, co ještě zároveň mezi sebou bojují o tu pozornost, je hromada. Jo, vlastně velmi těžko si tady v tom, jako, tady v tom bude, bude eh, pohybovat. Ale dal jsem si jako dvě takové zamišlení. Jestli bychom se něčem mohli od QIFu učit, tak v tom, jak jako připravit tu show okolo, aby ti z toho jediný, co vylejzá, bylo jako tohle akce, na který, na který jako nesmíte chybět. Protože to dneska z kvifu máš pocit, že tam je celá republika. Že vlastně jako, že celý ten, celý ten týden se v té republice neděje nic jiného, než tady ta věc. Kdo tam co dělá, jak to dělá, kdo přijel, jaký měl hadry, co tam s kým dělal, co tam řekl. A, a, tohle, jako jestli se něco sport má naučit, tak jako tohle dokázat doručit. A zároveň, ale to je podle mě ten, ta bolest českého sportu, kterou my furt řešíme, a to je, že zároveň ale ty sportovci naši jako nemají takový výtlak, jako mají ty lidi, co tam zveš prostě tady z filmového sektoru na, na, na to červený koberec. No. A to je zase další jako bolest, kde se dá podle mě pracovat tady s tím a říkat, musíme z toho trochu budovat jako něco, co je zajímavý, protože jinak jako nás převálcují ať už kulturní akce, videohry, <laughs> hudební akce, vlastně lidi, kdy, ty musíš dát těm lidem pocit, že to je věc, na kterou musí oni chtít přijít. Trochu to dělá, zavřu to, trochu to dělá Octagon, jako pracuje s lidma dneska, pracuje s influencerma cíleně, zve, zve tam zajímaví lidi, dokumentuje, že tam ty lidi doj, došli a že i když je tam on, tak proč bys tam nemohl být Jakože dokumentuje práci nebo vyrábí tu práci s videa, videa, s těma lidma, jako, který ty tam chceš vidět. A trošičku jsou to snaží, ale zase je to jakoby jenom oktagon. Vlastně ty potřebuješ, aby to byl jako akce celonárodního, ideálně celoevropského, potažmo celosvětového rozměru. A to myslím, že zatím jako český sport neumí, ale rád se nechám o tom přesvědčit. Ale jako jestli bych to měl vytáhnout dvě věci, co z toho co se od udá naučit do sportu, tak je to jako větší mediální výtlak těch lidí, co dneska sportují, jako českých sportovců. A přistoupit na to, že k tomu biznisu sportovnímu patří prostě nějaká show, která ano, může být i o tom, že o těch věcech, jakoby, věci, které nechceš moc číst, nebo jako, jako, jako toho sportu, ale je to prostě potrava pro tu, pro tu veřejnost, aby oni se o tom dozvěděli, že přesně Tomáš Micháček tě prostě chcel do, do a do Květníku jsem no, dělal. Takže tak, zamišliň nad Kyfem. Fejeton. Hezky, Já když jsem se poprvé dozvěděl, že jestli tohle téma, tak jsem si drbal hlavu a říkal, ty vole, co, co k tomu doříká, protože si říkal, že 15 let jezdíš, já jsem tam byl jednou v životě. E, jako bat, světová akce. Jako, jak, jako baťuškář a, a nějak jako vlastně ani nemám potřebu tam jezdit, nebo takhle, já jsem tam měl za tím filmem, protože byl čas, jako kdy jsem mohl, jako hodně chodil na filmy a hodně jsem si vybíral, na co si dívám. Já chodil na různý festivaly, nejenom ne, ne, kviv, uh, ale vlastně nevím, jak, jak to tam vypadá, jestli tenhle bač bačurskářský hehe. rozměr tam ještě je, nebo jestli už Jestli už to bylo jako převálcováno tady Jeho to. se ho snaží furt tlačit, jako, že vy jste pro nás ti opravdoví návštěvníci, ale jako blbě se ti to tlačí do, do médií ten příběh. No, takže jako já většinou využiju začátek toho leta, že chci vypadnout někam do přírody, kde nejsou lidi, respektive je, je tam s lidma, se kterými se chci vidět, ale, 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 ale Takže vlastně ne, nevěděl jsem, jako co, co, k tomu říct, protože eh, pro mě byly vady jenom Marek Ben a, a, tyhle věci. Ale to, jak si to vlastně teď jako řekl, tak asi s, rozhodně s tím nelze nesouhlasit. To znamená, ta show kolem, to znamená a prostě o tom se budeme bavit asi ještě spousta krát v tomhle podcastu, je naprosto nezbytná. Říkali jsme si tady eh, ten zájem nebo nezájem mladých o sport a to je jedna z věcí, jak, jak ten zájem si získat hold. Je to tak, ať se nám to líbí nebo ne, prostě ta, ta hra je ta, takhle nastavená, to s tím souhlasím. Říkal jsem tam jako víc věcí, ukazovat celebrity, já nevím proč, jako mě to napadly ty, ty, ty komunistické silvestry, jak tam vždycky posadili všechny herce a zpěváky do, do, pódia, takže člověk jednak pozoroval to, co se na pódiu, ty různé scénky, jak to střídalo a pak ty záběry a do pódia, a říká, tam je ten, tam je to. A ta. to tak je, no. jo, jo. jo, jo. to srovnání s těma sportovními akcemi, jo, jako na jednu stranu je to zajímavý srovnání, na druhou samozřejmě, Uh, jo, jako dají se z toho vytáhnout určitě jako, jako dobrý lekce. No, jako zase... Jo, já souhlasím. A na napadlo, že různý ty sportní akce, které se jmenoval, tak jako byli ty hlavní organizátoři a promoteři, jako vlastně byli, byli zahraniční a tam se jede zase podle nějakého playbooku a jako tam ta možnost jako si to udělat jako po svém jako ne, ne, že není žádná, ale je mnohem menší než jako než festivalu, který jde si podle vlastní pravidel. A, no. no. takže jako to, co si... No že se podle asi nedostane na českou akci. Jo. Plus je samozřejmě ještě, že mi napadla věc otázka, jako, jako samozřejmě měcháček, močící, kam jsi to říkal, do nebo <laughs> <laughs> někam, jako řekni si, jo, umělec, to k tomu patří, Uh, ale když jsme tak řešili ty vzory sportovní a, yeah. a kde to prostě chceš držet jakože to je jako skutečně ten zdravý sportní vzor, byť sam, sami víme. Jo a dneska jak... máš Maxe a, a teď unikly nějaký prostě fotky tady z jeho Afterparty nebo videa a to je jakoby totální kalba, že to je jako prostě. Jasně, no, ale, prostě ale... A pak, a ne, jako, no. ta kultura to chce ukazovat a vlastně yeah. je, je yeah. to super, že to yeah. ukazuje, když to u toho u toho sportu to se děje taky. To, to no budeš děje. v nějaký tranzici. že bude muset vý... <laughs> Já se do, do, do tématu tranzice <laughs> moc, moc nepouštěl. No? Ale dobrý. No uh, tak já, uh, tak uh, já už. jsem rád, že, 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 to okysličuješ tady těma tématama, na které já bych do toho... Na může... další díl mám dobrý téma, sportovní téma. Chystáš se na další festival. Chystám se na Wimbledon. Hezky, hezky. Uh... No nic, pojďme, ať už tady teď přetýkáme do basketbalu. Tak <laughs> tématy, Téma číslo dvě, moje téma je téma, které je aktuální, nebo já zkusím popsat, jako proč je aktuální a nabízí mě to paralely s tím, co jsme se bavili minule. A to, když jsme měli řešili Francii a podporu sportu, my jsme říkali, veškerá pozornost je upřená na to, co se děje v Perském zálivu a kam směřují petrodolary a trošku nám uniká ta Francie a ty masivní investice do sportu, tak já si myslím, že tady je to podobný. A to, Moje téma je La Liga, že jako liga, která je ve stínu Premier League samozřejmě, protože jako, když si jako zpětně jako zreflektuješ, jako když slyšel něco o La Lize a kolikrát slyšíš o Premier League, tak jako, ten poměr asi je v neprospěch La Ligy, ale myslím, že se v La Lize dějí jako zajímavé věci a bylo by škoda, škoda to ignorovat uh, uh, a sledovat jenom tu, tu Premier League, která nám je trošku bližší. V poslední době se v Lalize odehrálo několik velice zajímavých sportovně-biznisových jako momentů. A dřív, a já je zkusím tady jenom říct a pak se dostanu a pak začnu rozebírat trošku, trošku víc. Tak jednak, nedávno La liga rebrandovala, už, už se jmenuje La Liga bez, bez mezery, Laliga dohromady, jedno slovo. Získala nového titulárního partnera, EA Sports, nebo EA Sports FC, což je vlastně rebrandovaná Fifa hmm. hra, takže se bude jmenovat La Liga eSports FC, nebo španělský FSE. A další věc, La Liga nedávno v posledních týdnech spustila novou mobilní aplikaci, která se tváří nebo je komunikována jako, že je to trošku game changer, doporučuji si stáhnout, jako je tam třeba archiv jako 6 let dozadu, videoarchiv, všechno vertikální video, jo. Jako je procházení úplně, Stahuju. procházení úplně stejné jako, jako, jako na, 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 shorts nebo Instagramu, možná Instagram stories asi je nejbližší k tomu. No, chystá se nová fantasy liga. Těch věcí je hodně a já jsem vlastně chtěl rozebrat to, že to není náhoda, že, že, ty věci se dějou, protože zatím je jako velká vize. Ta, byla poprvé definována už před deseti lety, ale, ale, v poslední době se to ještě upravuje. V roce 2017 La Liga se definovala to, že, že se chce mnohem více internacionalizovat, což je, což je správný cíl, protože La Liga samozřejmě tím, jak je to Španělsko a španělský mluvící trh, tak potenciálně může oslovit jako významnou část světa. Jenom pro zajímavost, španělština je čtvrtý nej, nejpůžovanější jazyk na, na světě, po anglištině, mandarinský, číštině a hinštině. Mm. Dvakrát víc lidí mluví eh, španělsky než francouzsky. To znamená jako potenciálně samozřejmě Latinská Amerika a Spojené státy, ten trh tam je velký. La Liga samozřejmě tím, že dokázala v minulosti přitáhnout jako velký hráče, známá jména, Ronaldo Messi a další, teď Neymar v Barceloně a všechny ty další hvězdy. – Neymar je zpátky? – zpratky? Ne, ne, v minulosti já jsem ja, j, říkal. – Teď. Já čekám na Mbappého. – Máme tendenci <laughs> právě se na to dívat jako pohledem sportu, to znamená, řešíme prostě Real Barcelonu a další týmy, a kdo tam přestupuje nebo nepřestupuje, ale, ale fakt se tam to děje hodně kolem. Ale i tak teď Mbappé patrně přestupil Bellingham, což je jako jeden z největších talentů světového fotbalu mají vrátit Real zpátky, zpátky, nahoru. A, pojďme si říct něco k Lalize ještě obecně. Když si uděláme pomyslný ranking jako světový chlik podle revenues, tak La Liga je šestá největší li liga světa, tak taky jako samou sobě jako zní jako dobře po těch čtyřech velkých amerických soutěžích a Premier League. Hmm. Je to po Premier League druhá největší fotbalová liga na světě. Je zajímavý, když to srovnáváme s Premier League, že na domácím trhu, to znamená španělský versus anglický Premier League, co se týče jako práv a ceny práv, jako to válcuje je samozřejmě, je to větší trh Angliny, nebo velká Británie španělsko, ale globálně liga vytáhne na globálních právách polovinu toho, co je Premier League, kdybych čekal, že to je míň. Mm -hmm. A co je zajímavé, tak La Liga se stala první fotbalovou ligou světa, co se týče followers na sociálních sítích před Premier League. Jo. Bylo to jako v poslední době, taky jako nedáma věc. Jako je to taky nějaký důsledek digitální strategie z toho roku 2013, tedy už 10 let jako, jako na, na tom cíleně. Počtu, nebo ve srovnání se všema ligama je La Liga třetí po NBA a Lize mistrů. Taky zajímavý. Hmm. Jo? Jako, před NFL, která samozřejmě je a není jako globální jako produkt, nebo je samozřejmě, ale ale ta popularita, rozdíl mezi popularitou NFL v USA a ve světě je, je, je dramatický. Uh, další věc, třeba dneska má Liga 16 jako profilu. Uh, na sítích komunikuje ve 20 jazycích. Uh, byli první na Twitchi, zajímavá informace ze všech lig. Uh, a mají nějakou prezenci, obchodní prezenci na 40 trzích jako ve světě. A tady stahuju těch pět minut už aplikaci a to je teda boží, ty vole. Já doufám, že posloucháš to, co říkám. Poslouchám. <laughs> a mají pobočky v 11 zemích různých. Mm. Co jsem chtěl říct, že samozřejmě dlouhodobě na, na tom pracují, mají velký početní týmy, já myslím, že jako týmy ligy, co se týče jako datový, analytický, to jsou jako, vyšší desítky až stovky lidí. Mm -hmm. jo, to jako s realitou jo, českou. Protože je to pro ně klíčové. Internacionalizace, to znamená globální růst a technologizace, to znamená technologický růst. A samozřejmě, ale tyhle věci stojí peníze. Jo, a aby, ta liga byla schopná to utáhnout, tak udělali v roce 2021 docela zajímavý deal um, ve ze společností uh, CVC Capital Partner, což uh, fanoušci F1 znají z toho asi neúplně úplně jako populární období formule 1 z let 26 až 2017, kdy je Finička předtím, než, než to provalili Liberty, jako významně stagnovala. CBC Capital Partners je jeden z největších private equity fondů, to 15. Jsou zainvestovaní jako v různých sportech, kromě změnných formule 1, je to MotoGP, jsou ve volejbale, jsou v kriketu, Mají, mají, něco v rugby, oni do toho, uh, oni dlouho jako sledují ten sport, uh, sami říkají, že pro ně sport je, je, je pořád jako růstové odvětví o, oproti, oproti jiným, že, že ten potenciál uh, tam smonetizovat uh, tu hodnotu těch práv je velký, proto do toho cíleně takhle jdou. A La Liga, protože potřebovala volné prostředky pro expanzi, kterou nebyla sama skupina generovat, tak udělala deal právě ze CBC Capital Partners. A ten deal spočívá v tom, že, že CVC se rozhodli pustit do La Ligy 2 miliardy dolarů, dvě miliardy dolarů ve čtyřech splátkách, tři, už, tři z těch čtyřech už byly realizovány, ta poslední bude po nadcházející sezóně, to znamená, jako do té ligy už dostali jako významně velké, větší peníze, 1,5 miliardy dolarů extra, kterou by hmm. ta liga nebyla schopná vygenerovat. Co se mi na tom líbilo, je to, že, že ty peníze prostě měly jasně definovaný účel. Ty peníze byly rozdělovány projektově, to znamená, liga vyzvala kluby, aby, aby přišli s projektama v jasně daných jako oblastech. Oni na základě toho, jak vypracovali ten projekt, tak ty peníze alokujou, to znamená, je to takové jako to meritorní rozdělování mm -hmm. peněz, to je něco, co nám, myslím, dram, velice chybí v českém sportu, ať už na jednotlivých svazích, soutěžích nebo tak. Tady u nás pořád to máme postavné tam, jakože všichni stejně, ne, nebo ty velcí víc a menší méně, ale, ale málo kdy to vážeme, jako, že musíš přinést projekt, obhájit si to a to dostaneš peníze. A je to zase ta věc, já jsem ji zmiňoval, anglický sport, který takhle funguje. Prostě ty svazy tam nosí své projekty a za to dostávají peníze. A když byl projekt, nebo když neplní ty cíle, tak druhý rok dostane méně. Jako jednoduchý, hmm. jak Facka. A ta liga to uchopila stejně. E, si priority, ta priorita číslo byla infrastruktura, jak, jak, ta fyzická, to znamená stadiony, tak i ta, ta technologická, to znamená věc, všechny ty datové věci. Jako reálně už, prostě, už je víc klubů, který jako představují stadiony, je to Valencia, Mallorca a tak dále. E, e, takže technologické projekty, projekty, co se týče stadionu, a vlastně bylo tam i ještě, ještě ta třetí věc, bylo, že část může směřovat na uhrazení dluhu, odložit kluby, a aby, aby se jim uvolnila křídla a mo, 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 mohly růst. Je to, a oni sami zdůrazňují ta La, La, La Liga, že, a, nebo ze CBC Partner, že že ty peníze, cíleně jako nechtějí jako dávat do hráčů. Byť si myslím, jako že, že, tam i v nějaké procentu jako, jako i tohle jako uvolněno, ale že nechtějí víc jako přifukovat tu inflační spirálu na hráčském trhu a že chtějí budovat jako to zázemí pro ten dlouhodobý růst, který je v té infrastruktuře. to znamená, i tenhle moment se mi líbil, že vlastně reflektují uh, tu dlouhodobost, uh, což uh, zase je věc, kterou jsme řešili hodně minule, o tom prostě priorita, prostě hráči, hráči, jedním. máme hodně dobře placených hráčů, kvalita, ale leto zázemí, Galaktikos. to, který to má zhodnocovat, přesně. A myslím, že tam byly zase nějaký přestupy v tom posledním týdnu, jestli jsem zaznamenal jako uh, na, hmm. ne, ne, neuvěřit, mě, co se děje. Uh, <laughs> no. A co je zajímavé, jo, já jsem chtěl ještě mít ten deal, jako vlastně, takže CVC Capital Partner do toho dávají 2 miliardy během, během dvou let, nebo, dvou, nebo tří let, jako to tam dostanou, tu likviditu. To za to dostávají? Dostávají za to, dostali za to 8% nově, nově vytvořené společnosti, společný projekt Ligy a právě CVC, společnosti, která na kterou byla přijedena veškerá mediální práva nebo sponsor, i sponzorská práva. Tenhle díl je na 50 let. No? Zajímavý dlouhodobost. Ona, jako 50 let jako hmm. mají garantovaný tenhle podíl v téhle společnosti a samozřejmě asi významně budou. Byť mají jenom 8,2 tak asi budou hodně hovořit o tom, jak ta práva budou prodávána. Co je zajímavé, že samozřejmě, aby to mohlo nastat, tak La Liga si to musela prohlasovat se svými kluby, stejně jako v Česku LFA má první a druhou, tak oni tam mají primera a division. 38 klubů ze 42 uh, řeklo, jo, super, jdeme do toho. Čtyři kluby uh, řekli, že ne, byl to Real, byla to Barcelona, byl to, to Atletik Bilbao a, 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 a si uh, plus ještě byla proti Španělská fotbalová asociace, dokonce to se dostalo do stávu, kdy, kdy tam se objevily nějaké žaloby. A když zmiňuji novinky, tak uh, teď v červnu před měsícem Konečně Barcelona se dohodla s La Liga, že, že, to stáhnou, tu žalobu. A myslím, že Real ještě v nějakém kleši je a že, že ty věci se řeší jako nějak soudně. Nicméně, jak jsem říkal, tři čtvrtiny peněz bude alokovány, ty projekty se rozbíhají. La Liga získala teda kapitál pro další rozvoj viděl jsem, četl jsem mi zajímavé statistiky o tom, jako že, že skutečně to jdou vážně a že to není tak, že přineseš projekt, dostaneš peníze, ale že fakt jako odmítají, vracejí projekty, že to bylo docela hmm. hodně, buď přepracování nebo jako byly zamítnuty. A myslím, že bude velice zajímavé pozorovat tu ligu. Určitě nezpouštějme, ne nebo ne, nezůstaňme jenom u toho, že řešíme, kdo, kdo, tam přestoupí a jestli vyhraje Barcelona nebo, nebo Real. Nebo nebo, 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 někdo jiný, ale, ale sledujme i, co ta Liga dělá, dělá na sítích, co dělá s mobilní aplikací. Teď budou spočet Fantasy Leagueu a já věřím, jako, že, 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 na, na evropské poměry, že, že, že to zase jako posunou někam dál. Byť jako Fantasy Liga Premier League je velice dobře etablovaná, populární. A oni si přímo jako řekli, že jejich cíl je jako zkracovat vzdálenost jako k Premier League, že se chtějí přibližovat. A jedou si tu svoji cestu, jasně definovanou, Uh, uh, co je zajímavé, že si Capital partner letos podobně vstoupili do francouzské uh, fotbalové ligy, uh, dokonce myslím, že tam mají podíl přes 13 to znamená víc, a uh, uh, je dost možný, že se vydají podobnou cestou, pokud… Uh, – vstoupají do české ligy. Dan už má číslo na věde, <laughs> <si vysíkáš partner. laughs> uh, pak samozřejmě ten moment toho, zmiňoval jsem tu jich na bázi ve Formule 1, kdy vlastně CVC byli, byli vlastně vlastníci yeah. ve Formule 1, což si myslím, že je trošku jiný způsob, tady jsou jako investoři a možná ta role je jim blížší, jako, jako equity, equity kapitálu, tak a bude to zajímavé sledovat, doporučuji sledovat La Ligu a to, co, jak dělají, jak dělají, jdou svou cestou, ale ale líbí se mi na tom, že, že tam je ta jasná vize. A... já když to čel, tak jsem byl jak vidím vidění, že to je úplně, to je téma, který máš ty nosit. Já teda. Ale já no, jsem... Jsi pom... přes poblit. <laughs> no, měcháčka, ne? No, <laughs> se jsem přes měcháčka, ty takovou lichá Španělská, ale já jsem velký, nebo byl jsem velký fanoušek Real Madrid. A už nejsi? No ne, už tak opouští po těch letech, jakože, jako, že, že, že už... nejsem tak jako já tam, jsem, ale takže jestli nějak mám rád ligu, tak je to La Liga a tohle mi přijde teda jako úžasný. A samozřejmě potom, tom, co jsme to tady všechno povyprávat, po tak já z toho aplikaci začnu hrát fantasy a, a se budu sledovat, co dělat, protože jak to je, na tom je hrozně hezky sledovat, jak oni vědějí, že to je biznis. Hmm. že, věděj, že to, Jasne. že, že to je biznis a že zároveň ten biznis jakoby s cashem, takže oni můžou vzít volný tady mu ho dát, stanovit mu nějaký podmínky a to je, jakoby, to je hrozně neský. To tak. mě vlastně baví a a budu moc to sledovat. Jo, jo. souhlasím. Hm? A... hosta? Debná hosta. Hmm. Naším dnešním hostem je Tibor Alfeldy. Uh, Tibore, ty seš dneska šéfem komunikace mistrovství Evropy baseballu, které bude, které bude září říjen. Je Konec to, září. Říkám to správně, ale, ale tvoje historie ve sportu i současnost je mnohem bohatší. Zkus, prosím, nám říct, na všem teď děláš, a pak se dostaneme k tomu baseballu. Tak pokud se tady budeme bavit o historii, tak jak dlouho to trváte na ten podcast? Ne, <laughs> <dlouho chceš. laughs> Takže já to zkrátím, aby jsme tady nebyli dlouho. Ne, to byl vtip. Je to tak, že já jsem vlastně dlouholetý sportovní novinář, pracoval jsem 18 let ve sportovní redakci ČTK a potom jsem změnil břeh řeky, překročil jsem na druhou stranu barikády. Jak Zasná, se překračuje Rubikon? No, by bylo to to je, je, to složitý, je to Dostal se nabídku v první řadě, přišlo to za mnou. Nebylo to tak, že jsem já už měl tendenci odejít, protože když člověk dělá to, co ho baví celý život, sport a jezdí na olympiády vlastně u toho vrchlového sportu, tak se, tak se, mu asi úplně nechce odejít. A je to pestrý člověk, prostě jezdí na mistrovství světa, na olympiády, je součástí, jak říkám, toho vrcholového sportu v Čechách. Tak se jako Hůř odchází od toho, ale když přijde nabídka z druhé strany barikády, že by se mohl podílet přímo na chodu uh, olympijského hnutí v České republice, tak uh, to byla nabídka, která sice jsem na ní dlouho přemýšlel, ale asi to byla nabídka, která se v tu chvíli rozhodně nedala odmítnout. Takže já jsem, já jsem se pak pět let podílel na komunikaci Českého olympijského týmu a to byla jako obrovská neocenitelná zkušenost plno kontaktů, plno práce se sportovci, to je to, co jsem vždycky chtěl celou dobu, celý život dělat a tam vlastně jsem se k tomu dostal úplně nejblíž, co to šlo a takže to mě hrozně bavilo, no a teď teď vlastně dělám to samý dál, ale na volí noze, takže se snažím obhospodařovat své projekty s lidmi, který já chci a tak, jak, jak mě se nebo jak já potřebuji. Ty jsi jako, teď mě přeskočil hodně let, ale pojďme se vrátit k tomu, když jsi skočil do Čehové, bylo tam něco, co tě překvapilo? Říkáš, že jsi cestoval s těma výpravama na ty sportovní akce, takže jsi asi byl trošku insider a bylo přece jenom něco, co tě překvapilo, co jsi viděl z té, z té druhé strany břehu a říkal jsi jako novinář, že, že, že jsi to viděl jinak? Určitě, určitě. Nicméně tím, jak člověk na těch olympiádách byl hodněkrát, tak se ty informace dozvídá, je k tomu čím dál blíž a, a vlastně ten krok byl trochu logický v tom, že jsem se vlastně převléknul z té role novináře do toho role PRisty. Ale tím, jak se člověk dostane úplně jako do, to, do té mise, do toho českého týmu, tak vlastně úplně jako napřímo navnímá to myšlení těch sportovců, myšlení toho štábu, toho týmu, který se o ně stará, všech, který, kteří se na tom podílejí. Takže to je úplně něco, co člověka, který má rád sport, musí bavit. To Prostě Když to vidí a nosí na zádech hrdě to Ček Republik a chodí po té olympijské vesnici a vlastně z mnoha sportovci se potom stane kamarád, protože když tam člověk s nimi je 24, 7, 3 týdny nebo skoro měsíc, tak, tak tam vznikla velká přátelství a to je to, je to co prostě sportovec ocení. Ty se tam nastoupil jako šéf komunikace, říkám to správně. Změň nějaký projekty, na kterých jsi dělal za těch pět let, nebo co byly ty věci, co si myslíš, že že se vám povedli s tvým týmem udělat? Uh, no v první řadě jsme stabilizovali ten tým, uh, který se rozrostl, když jsem tam přišel, a což bylo skvělý, protože uh -huh. jsme mohli začít tvořit a dělat nové věci. Uh, ten, když to řeknu přeneseně, ten dům už byl trošku postavený, protože přede mnou tam dlouhý roky působil Saša Kliment uh -huh. jako ředitel komunikace a ten už na tom hodně zapracoval tak já jsem vlastně akorát dostavil voštok a udělali jsme tomu bytelnou střechu a ten tým prostě fungoval jak hodinky a co se nám podařilo, no, určitě, určitě se nám podařilo stabilizovat to workflow, že všichni věděli, co tam jako mají dělat a od čeho tam jsou a za co jsou zodpovědní, takže u mě se to vlastně už jenom potom scházelo a z těch konkrétních věcí, tak určitě jsme vyrobili nový web, autoritní systém, archivní věci, které který jako společně fungují, a určitě jako vlajková Czech Team TV, která se na mě spustila možná trošku jako překotně a rychle. Já jsem to chtěl trošku díl, ale, ale nakonec se ukázalo, že Tomáš Houska se svým týmem udělali fantastickou práci a. A kdybych tady začal jmenovat lidi, tak na někoho stoprocentně zapomenu, protože pokud se dobře pamatuju, tak v Tokiu tam kolem toho bylo nějakých 60 lidí, takže to byl kolosální projekt, který, který ukázal svůj potenciál a jede dál a to jsem rád. Vnímal to hmm. tehdy, že, že jako olympijský tým udává krok té sportovní komunikace? Protože, nebo tak to aspoň mám já jako totální outsider do nedávna nebo do, do Czech TV. Že vlastně to, co jste tam dělali, by bylo jako velmi, velmi dobrý. Rozhodně v onlineu. Hmm. Jo, protože v té uh, PR komunikaci to ruku na srdce, řekněme, není až tak složitý, protože pět kruhů je pět kruhů a ty olympijská témata jsou prostě žádaná veřejností a novináři prostě, pokud ať uděláme jakoukoliv akci nebo jakoukoliv, nebo ne úplně jakoukoliv samozřejmě, ale nějakou PR akci, která je zajímavá, tak ty novináři rozhodně potom prahnou a ta témata publikují, ale v té online komunikaci. V v těch sociálních médiích rozhodně jsme udávali, udávali nějaký tón stoprocentně tím, že tam byli skvělí lidi. Ať už Tomáš Hoská podíleli se na tom další, určitě Vaška Blahu tam musím zmínit, který, který tomu hodně pomohl. A Prostě jsou to všechno mladí kluci, kteří tím žili, že jo? Který nesundali telefon prostě z ruky a já jsem to obdivoval, jak prostě tím 24-7 sledují všechno a trendy a jezdili do zahraničí se motivovat a, a, sledovat, jak to, jak to dělají jinde a nakonec to dopadlo tak, že se svět v tom online komunikaci učil od nás. No. Věřím, že to, že to tak je i dál. To já o tobě vím, že jsi, prý neměl moc rád lidi, co dělají sociální sítě. Ani sociální sítě. <laughs> tak já jsem přece, přece jenom starší generace, že jo, když se podíváte na mojí občanky, tak uvidíte, že, že já určitě nejsem cílovka sociálních médií, jo? Já okay. mám Facebook, mám Twitter, mám Instagram, ale jenom proto, abych sledoval, co se děje. Já na tom nejsem vůbec aktivní a rozhodně neznám žádné žádný souvislosti a jak, jak to funguje. Vím jenom vlastně zprostředkovaně od lidí, kteří to dělají, takže takže moje role tam byla vyloženě manažerská, abych ty lidi prostě sehnal, zaplatil a nějakým způsobem to dal, dal dohromady jako celek, ale ty kluci měli volnou ruku a měli absolutní důvěru, protože jak, jak říkal, myslím, Verich, my, my mu nerozumíme, ale my mu věříme. Takže, takže takhle to nějak bylo a i díky tomu, že ty kluci měli volnou ruku, tak vlastně tím, že jsem jim do toho nekecál moc, chtěl jsem vidět jenom čísla, chtěl jsem vidět data, chtěl jsem vidět prostě, jestli to je efektivní, tak oni si to prostě udělali tak, jak potřebovali a očividně to bylo dobře, že jo, a teď já takhle pracuji taky, že jo, dělám to, tak, jak potřebuju teď já. Hezky. Říkal se, byl jsi tam pět let, pětiletý angažma skončilo těm známým, nebo ne, jak, se, jak se, to říká, nechválně známým olympijským letem, letem do, do, do A tak jak ty zpětně jako vidíš tady to, co všechno se kolem toho stalo. To já jenom připomenu pro ty, kteří si to už nevybavou nebo to vytěsnili, tak tam tam šlo o to, že tam během letu mělo dojít nákaze covidem u nějakých sportovců, snad i nějací přišli o, olympiádu, že jo, tím, že předtím na místo nebyli vpuštěni do soutěží. Bylo to v té době hodně samozřejmě medalizované, vyjadřoval se tomu kdokoliv a všichni. tak teď zpětným pohledem. jak se to říká, co tě nezabije, co tě posílí? <laughs> ne, rozhodně, rozhodně, je to zase další ze velkých zkušeností mého života, kariérního života. Já co můžu říct stoprocentně je, že my jsme tam vlastně tehdy neudělali žádnou jako chybu proti pravidlům. Jo, to byla prostě smůla a ta doba byla ohnutá, byla hloupá a prostě dotkla se všech bez výjimky. Tady tyhle země kouli. Takže tam my jsme tehdy uh, ty pravidla dodrželi, všichni byli otestovaní a že tam prostě jeden z těch pasažérů měl covid, to prostě byla bohužel jako strašně strašná smůla. Mm -hmm. jo? A nikdo tam nic neudělal špatně, protože i kdyby jsme tam těch 16 hodin letu, kterými jsme tam měli, měli uh, roušky všichni na, na půse 16 hodin, jestli si to umíte představit, že byste měli roušku na půse 16 hodin a v sundali jenom, když se napijete nebo když se najíte, tak to je nepředstavitelný trauma pro všechny a, a takže samozřejmě ten covid se v tom letadle částečně rozšířil. Jo. Naštěstí se podařilo to tam zastavit na místě, že se to nerozšířilo na celou výpravu, ale pár lidí to bohužel odneslo, nám to bylo hrozně líto. Jak se to komunikuje potom? A to si nikdo neumíte představit. Já jsem vlastně byl tak trochu oběť, protože jsem v tom letadle, všichni jsme byli, všichni jako ze štábu a z týmu, olympijského týmu, jsme byli očkovaný. měli jsme Měli jsme testy, že jo? A, a já jsem ještě ten na schodu okolností 14 dní před letem COVID prodělal, takže já jsem měl ještě i certifikát of recovery. Takže <laughs> já jsem seděl přímo za, mezi těma m, sportovcema a tím doprovodem, kteří ten COVID měli a nedostal jsem ho. Ale stejně jsem byl 14 dní zavřený v karanténě v hotelu, 3 x metry pokoj a vlastně tam odsaď jsem se snažil zachránit, co se dá a vzhledem k tomu, že v tu chvíli nemáte absolutní kontakt s tím týmem, nemáte kontakt s vedením toho té mise, nemáte kontakt prostě s důležitými lidmi a jste tam sám a máte prostřenou hlavu telefonem a v mailu 180 neodpovězených zpráv na téma covid od všech možných novinářů, tak to jako si nikdo nedovede představit. To prostě byla kolosální katastrofa. Zpětně vidím, že se tam pár chyb udělalo, ale ale logicky v tom stresu a v té situaci, který, který, jsme tam byli, to jako asi, asi je odpustitelný, ale myslím chyby v, to, v té v komunikaci, mm. nemyslím chyby v tom nastavení té výpravy. Tam prostě bohu, tam došlo bohužel jenom k smůle. A pro mě to byla obrovská zkušenost, protože jak známo, jak známo v, krizi, v krizi člověk pozná přítele, že jo? takže, takže naštěstí, naštěstí v tam nebyl, jsem tam nebyl úplně sám v té karanténě, bylo nás tam asi osm, nahoře na patři byli další nějaký sportovci český a takže jsme se tam jako v rámci té karantény mohli potkat a, a sdílet si svoje, svůj smutek a svoje neštěstí, protože člověk, když jede na olympiádu chce pomáhat sportovcům a nechce, nechce prostě být 14 dní zavřený na hotelu a koukat na to v televizi. Jo, takže to byla jako obrovský obrovsky smolná událost a a svým způsobem to mělo i jako podíl na tom, že jsem tom českém olympijském týmu skončil, protože to není něco, co já jsem chtěl jako dělat. Že? Já jsem chtěl pomáhat sportovcům a když vzpomínám na olympiádu v Pyeongchangu, která byla úplně fantastická, že jsem mohl být u Esterledecké a mohl jsem být u těle těch kolosálních úspěchů českého sportu a tři týdny až měsíc vlastně se jim pomáhat a komunikovat to a dávat světu prostě obrázky, fotky, videa a texty a hlasy a všecko, tak tohle se v Tokiu v zásadě jako nedělo. Nebo se to nedělo v delší dobu, protože ten covid zastavil sport na dva roky minimálně. A takže vlastně tu chvíli mi přestalo dávat smysl nějakým způsobem to dělat dál. Jo. Samozřejmě rozhodla i trošku nějaká ta politická rovina, protože já jsem vlastně nekomunikoval sport, ale hájil jsem zájmy organizace a snažil jsem se snažil jsem se prostě pomoct všem v tu chvíli, ale na no to dost dobře nešlo. Hmm. Ale jak jsi říkal, byl to fakt jako asi velký chaos a my to jsme to pozorovali tady z Evropy, tak samozřejmě bylo to velký politikum, ře, řešili to všichni. Byl, byl, bylo v ten moment pro tebe člověka jako ze zkušeností z té strany médií vlastně něco překvapilo v tom, jak ta média to uchopila, tu celou věc, nebo, nebo ne? Zase se vrátím k tomu nouzinu poznáš přítele, jo? protože v tu chvíli, já jsem vlastně tím, jak jsem dělal 18 let, 18 let sportovního novináře, tak ty sportovní novináře znám v zásadě takřka všechny, jo? oni neznají mě, drtivá většina. A v tu chvíli jsem teprve zjistil, že komu jde vlastně o sport a komu jde o senzaci a komu jde opravdu o to, aby se klikalo na, na titulky. Chápu to, rozumím tomu. Je to prostě, je to prostě uh, klikací titulek, prostě být musí ale v ten moment se ukázalo, kdo opravdu prahne po senzaci za každou cenu a je mu úplně jedno nějaká relevance situace, nějaký objektivní příčiny a nějaký fakta, kterými jsme se snažili obhajovat, tak jim to bylo úplně jedno. Jo, my jsme to prostě všechno podělali a my jsme to všechno pokazili a vůbec jako ty lidi, někteří ty novináři, nebrali ohledy na to, na to co se opravdu stalo, a co se opravdu dělo. Jo. Prostě nezachovali si zdravý rozum. A to mě jako hodně překvapilo. Jo. Neříkám, že všichni, ale pár jich bylo a tím to vlastně začalo. Protože když někdo kritizuje, tak je to slyšet víc, než když někdo chválí. To je prostě realita ve mediálního světa. Takže když někdo vykřičí do světa, že jsi debil, když to řeknu takhle pejorativně, pardon, tak prostě lidi, jsi, jo, to je dobrý, to je, je, je hustej. Ale když, řekne, když někdo řekne, jo, tamhle ten, ten je dobrý, tak vlastně to nikdo nezaznamená. Proto my se tady snažíme spíš chválit v tom podcastu. <laughs> <tlástu. laughs> tam byla ještě jedna zajímavá rovina, protože já jsem tehdy, jsme, to byla první rok pro Čekným TV, já jsem se dělal v Praze, prostě tady v, v Molu. A tam byla zajímavá rovina toho, jakoby, že ty lidi reálně, se to zavřelo 14 lidí nebo kolik, na tři týdny nebo na dva týdny, na dva týdny do toho, týdny. toho, hotelu. A jakoby sledovat je, že jako jim to taky šlo na mozek, že tam prostě dva týdny jsou zavřený v hotelu, po, pokládají jídlo prostě před dveře, běháš po schodech nahoru, aby si aspoň nějakou aktivitu, ty bráš tam ping-pong, jako, jako, tohle vlastně na tom no, kdy, zajímavá stránka, co je ty věci ještě. No jasně, jako my, jsme, my, jsme, tam přijeli, my jsme si totiž tou cestou do té karantény, když už se teda o tom tady bavíme takhle rozsáhle, jako dělali legraci. Jo, my jsme si totiž pořád mysleli, že jdeme na nějaký testy, kde nás otestují, zjistí, je... že ten covid nemáme a že nás vrátí zpátky do vesnice. Nicméně, když nás, když nás přivezli do toho hotelu, tam jsme se jako ubytovali regulérně, tak jsme říkali, tak to je se špatně. Jako. Tak jsme řešili, co teda jako bude, co nebude a za hodinu a půl nám to došlo. A my jsme měli s sebou asi dvě flašky diplomatika, no, tak za tři čtvrtě hodiny nebyla ani kapka, jo, protože my tu chvíli jsme tam seděli na té chodbě a hromádky neštězí, když jsme si jako uvědomili, že, co se vlastně stalo. Jo. A teď nám teď prostě to byla třeba dvě hodiny fakt ticho, tak jsme se jenom tak podávali tu flašku a říkali jsme si, co se teď bude dít, protože jako když už jsme, se bavíme o té komunikaci, tak tam prostě v tu chvíli tam byl, jsem tam byl z komunikace já, byl tam Honza Šebek, byl tam Honza Mikulka, Honza Mikulka a pak tam přijeli ještě další. Jo? Takže vlastně nám se tam z té komunikace, která tam bylo třeba, nevím, 12 lidí komunikace, tak polovina seděla zavřená na hotelu v tu chvíli se vám úplně rozsype koncept komunikace olympiády. Jo. Samozřejmě obrovský tlak na ty lidi, kteří zůstali, zůstali, ve vesnici a tlak na nás, který jsme vlastně byli zavření, co teda jako můžeme dělat na dálku. takže to byla úplně tam, jako na povrch hrozný jako věci, který my jsme museli jako řešit. A, to bylo obrovsky složitý. Samozřejmě to bylo strašně psychicky náročné. A jak si říkal, kdyby tam nebylo to požární schodiště venku, tak já jsem skočil ze střechy dolů, protože to bylo jediné, co mě tam drželo při životě. Že jsem každý den dvakrát, prostě si desetkrát vyběhl nahoru těch 11 pater, naběhl jsem 15 000 schodů za těch 14 dní, protože to se jinak nedalo jako vydržet. Byla tam s náma Čerová, to je šéfka teďka komise sportovců ČOV, ta tam sná byla taky zavřená. ta tam regulárně trénovala, ta tam měla míč, a prostě každý den dva, dva dvouhodinový posilovací tréninky, jinak by se z toho taky zbáznilo úplně. Protože to jsou lidi, kteří jsou zvyklí žít aktivně, řešit věci, lítat od zdi ke zdi a najednou prostě třikrát dva metry postel, televize a jak říkáš, jídlo za dveřma. Kromě, kromě skvělé fyzičky bylo něco, co se, co si, tady z téhle zkušenosti, která samozřejmě byla pro všechny naprosto, to bylo nepro, neprobádané území úplně pro všechny, jako v téhle zemi, jako projít si covidem, ty časy byly prostě... je měn... to úplně absurdní. Že měnilo se to že... všechno, nejistota, chaos. Bylo něco, co, co jsi jako, jako profík jako komunikace z toho dnes třeba jako do další práce? Jo, určitě, stoprocentně. To je to, co, jsem, O čem jsem tady mluvil před chvílí, že se ukázali ty lidi, eh, novináři, Takže, o co jim jde, a od té doby já už jsem Obezřetnost. Obezřetnost. Rozhodně <laughs> jsem opatrnější. Rozhodně už věřím víc lidem, který znám důkladně, s kterýma jsem strávil prostě olympiády na pokoji. A a teď myslím, teď myslím, ty teď myslím ty regulární olympiády ne ty covidové, jo. Ty je Zajímavé regu... téma. <laughs> regulární olympiády prostě s kterýma jsem strávil, tak jsou lidi, kterým věřím víc, a jsou lidi už, kterým věřím míň a prostě dávám, jsem obecně opatrnější a dávám opravdu jako pozor na, na slovo, jo, protože Dneska, dneska, jsou, jsou média, nebudu jmenovat, ale jsou média, o kterým vlastně jako o nic z nejde, než, než prostě čekat na chybu a hledat prostě nějaký, nějakou senzaci tam, kde třeba vůbec není. Hmm. Takže pro posluchače do bonusové části zařadíme téma, co se dělo na pokoji v Tokiu. <laughs> na všech <Olympiářách. laughs> to zavřem. To je tabu. Uh, <laughs> Měli jste šanci se s těma lidma, co tam tam tehdy, že byl Perušič, Schweiner, někdo takový? Opatrováš. Ještě někdo, Ně, uh, Byl tam. Uh, jeden si dvou tam byli. Oba ne, jeden trénoval, no. jeden tam byl. Pak tam byla ještě ta beach volejbalistka. Uh, Jasně. A teďka, jak už jsem to ne, nějak lukou, z lavy, nebo, uh, nebo jednoží, No, ta druhá. No. ta druhá zrovna. No, byli tam cyklisti u nás na patře. Byla no. tam tak Neumanová, byl tam ten uh, cyklista. Uh, teďka už taky honem rychle si nespomínáme, no. no, ale, ale, je tohle to je jako... Uh, Asi nejde o ty konkrétní, ale měl jsi potom se jako šanci s odstupem si o tom se Jasně, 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 jasně. To Michal Kukrle, Michal Kukrle, Kukrle je, tak je, je. S, ním, s tím jsem se nedávno teďka potkal samozřejmě, protože pracujeme na jasně, těch cyklistických je, projektech, je. takže s ním jsem se o tom bavil a taky oni to brali prostě jako, že to byla realita a že s tím se jako nedalo nic udělat, jo? Prostě brali to jako zkušenost a a nikdo nebyl až na pár výjimek, ale to většinou nebyli ty lidi, kteří byli zavření v tom hotelu. To je úplně největší paradox, jo? že nejvíc to vadilo těm lidem, kteří tam zavření nebyli. Jo, ty sportovci, kteří tam byli zavření, prostě byli fantastický a, a mě bylo hrozně líto. Jako to si nikdo neumíte představit, jak to, jaký to je, když vidíte prostě toho Michala Kukrle, jak tam na balkoně prostě na tom rotopedu se připravoval na svůj olympický závod zavřený. Jako to, to prostě, já když jsem to viděl, mě se chtěl jako brečet. Prostě, to hmm. prostě jako bezmoc, zoufalství a, a, jako nemůžeme mu nějak pomoct. To bylo hrozný. Hmm. Hmm. Dobře, uzavřeme olympijskou anabázi. Ty, Děkuju. Kdy... <laughs> ty, ty jsi se loučil na čelu, tak si říkal, že, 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 jsi rád za tu přijetost nalhenu do vrcholné sportovní politiky, ale že se těšíš, že budeš řešit samotný sport. Uh, tak uh, jak uh, a tím se pomalu dostat k baseballu, jak uh, jak se dostal baseballu, protože o tom se chceme bavit hlavně a do jaký míry ty jsi, m, jako znal baseball. Uh, Předpokládám, přepokládám, že jsi nehrál baseball. Jaký bylo tvoje povědomí o baseballu a jak se to upeklo, to, tvoje baseballový angažma? No, tak vlastně uh... Já jsem skončil ve své funkci v listopad 2021, uh -huh. na konci listopadu, pak jsem si dal měsíc volno, bych si trošku nadechnul. Pak jsem ještě pomohl tomu týmu, olympijskému, z festivali v Brně v, při olympiádě, což, což vlastně bylo skvělý, protože protože jsem pracoval se sportovcema, nemusel jsem řešit nějak dramaticky tu politiku a spal jsem normálně 8 hodin denně a, normálně jsem by fungoval, což nebylo takový to extrémní měsíční vypětí, kdy člověk spíš 4-5 hodin denně na té olympiádě a, a, je to prostě obrovsky náročný, tak tady to vlastně bylo obrovsky zábavný, takže to mě hrozně bavilo. No a to byl někdy vlastně 21 jaro, No a pak jsem, pak jsem se potkal s okolností s předsedou český baseballové asociace Petrem Dietrichem, který zároveň figuruje jako ve výkonném výboru ČOV, takže jsme se znali. Slovo dalo slovo a on říkal, že tady vlastně ČBA organizuje mistrovství Evropy v baseballu 2023 na konci září a jestli bych mu nechtěl s tím pomoct v rámci marketingu a komunikace. Tak já jsem vlastně v tu chvíli pořádně ani jako neměl usazeno v hlavě, co bych jako rád nebo obrysy jsem měl, ale ale tohle to vlastně přišlo jako docela vhod, když jsem si říkal, že bych vlastně mohl zúročit ty zkušenosti z toho marketingu, z té komunikace a vlastně v rámci toho eventu tomu pomoct. Takže uh, jsme se domluvili s předsedou, že tomu pomůžu a, a vlastně to bylo při olympiádě v Pekingu, po olympiádě v Pekingu, že to byly festivaly 2022, takže někdy jaro, loňské jaro, takže jsme se domluvili a v letě jsme na tom začali pracovat. Okay, ale když se bavíme. O... Jo, a ještě promiň, že ti, že ti skáču do řeči. Tam bylo ještě vlastně o tom, jestli jsem hrál baseball nebo jaký no, moje no. bylo vlastně povědomí baseballu. Tak já jsem vlastně úplně, úplně jako přišel jako k tomu, jak vlastně slepé houslím. Protože já jsem s baseballem do té doby neměl vůbec nic společného, jenom to, že jsem znal Petra Dietrychá. <laughs> znal, znal moji práci a, a takže vlastně takhle jsme se domluvili. A já jsem baseball hrál naposledy na fakultě nám se nějakýho zápočtu patrně a jinak od do, do, do té doby vůbec. No jaký byly tvé myšlenky, nebo, nebo co jsi myslel o baseballu předtím, než jsi ne, ne to tady náskočil jako o sportu? Co, co co byly ty asociace? No tak Amerika, že jo, parta lidí a hlavně jsem cítil, že zase se dostanu zpátky k tomu jako rizímu sportu trochu. Jo? Že, že tam prostě většinou ten sport, kde nejsou peníze, tak, tak jsou tam dobrý vztahy. Takže, takže jsem se těšil na to, že vlastně se dostanu zpátky k něčemu úplně jako od základu, že budu moc vlastně něco jako začít tvořit, protože ten hmm. byl vlastně nula. Hmm. nula. A já jsem vlastně dostal na stůl papír prázdný, veliký, obrovský, to byl papír přece i stůl a nahoře byl napsáno na městnosti Evropy. No a tak to bylo skvělé na tom, že jsem si vlastně řekl, no a teď si to udělám pěkně podle sebe a nikdo mi do toho nebude kecat. Tak <laughs> pojď, pojď, pojď s tím provést, jak si to začal dělat podle sebe. Jak je jak se, co, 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 byly ty první věci, co se začal dělat, protože když se bavíme o baseballu, tak samozřejmě máme tam jeden velký milník, který asi spoustu věcí jako změnil, ale ty první měsíce vypadaly, jak máš kolik, dva roky do akce? To bylo v té době. roky do akce, no. Jak, jak, tak v první řadě, v první řadě uh, to bylo jako sestavení týmu, že jo? Protože uh, jeden, jeden člověk nic nezmůže. Je to vždycky o tom, že ten tým šlape jako hodinky, každý víc, co má dělat a... a ta, ale ty, ty jsi tam fungoval, uh, na, na Svazu už byl nějaký tým, že jo? Konec, na Svazu? Ano, přesně tak. Přesně má, tak, na Svazu, na svazu jsou lidi já, já jsem k k ta, ním, ta, přesně tak. já jsem si tam přesednul. To, ty máš tady tu Evropu? Ano, a my, my, tady že strašně dlouho trvalo, než jsme si jako sladili vlastně ty pozice, jo, ty zodpovědnosti, ty role, co každý má dělat a za co je zodpovědný, tak to jako poměrně dlouho trvalo, protože ten baseball to není jenom mistrovství Evropy 2023 Česká republika, ale to v tu chvíli, když jsme začínali dělat, tak bylo příprava na kvalifikaci na World Baseball Classic, dalších pět šampionátů mádežnických, hmm. Pražský baseball týden, All-Star game a já nevím, všechny ty věci, které normálně jedou, a já, já jsem vlastně tam přistoupil v rámci toho eventu, toho eurobaseballu, jak my tomu říkáme. A takže strašně dlouho trvalo, než jsme si to jako usadili uh -huh. a než jsme sehnali vlastně tým, který vzájemně jako uh, spolupracuje, ať už na bázi ČBA, i na bázi toho uh, týmu eurobaseball. Takže... Tam, tam, jsme si to dlouho dávali dohromady a musím říct, že se to jako obrovsky povedlo, že, že tohle je alfa omega toho, že tam vlastně je dobrý tým, že jsou tam ty lidi z ČBA, kteří jsou tomu, k tomu zapálení a jsou tam lidi z venčí, který jsem jako já a jako třeba Honza Jirovský, který, který, vlastně to celý kapitánuje ten Eurobaseball a je to člověk, který má obrovské zkušenosti s organizováním sportovních akcí, podílel se na mistrovství světa ve Florbale v České republice, co bylo. Takže, takže vlastně tam jsou, tam jsou prostě lidi, kteří tomu věří, ví, co dělají a ten mix toho, že těch interních lidí, ať je to ten Lukáš Erkoly, nebo ta Evža Votinská, kteří jsou zodpovědní za tu marketing a komunikaci toho baseballu, tak jsou ochotní přijmout nové postupy a nějaký nové věci, které jsme tam přes třeba já s tím honzujerovským. Takže, takže, si myslím, že ten mix tak nějak jako docela zafungoval a a tak je to vidět, asi, no, že ten baseball teďka je vidět. A samozřejmě není to, není to jenom naše práce zdaleka, je to v první řadě práce těch hráčů, že jo? protože se dostali na ten baseball klasiku, udělali tu díru do světa, my jsme jenom byli na ten úspěch připraveni a dokázali jsme ho prodat. No, jsou super, že jste tohle řekl, protože asi to je ten klíčový moment. Ty jsi řekl, že jste byli připravení, to znamená. S čím jste vstupovali do, ten, do, World Baseball Classic? Tak samozřejmě to, že se tam Česko kvalifikovalo, byla velká událost už samou sobě, to znamená jako vlastně tahle prestižní platforma, ale asi třeba říct, jako, že spoluorganizátorem toho je Major League Baseball, toho turnaje, obrovská platforma v zemi, kde baseball je sport číslo jedna, Japonsko, návrat do Tokia. Ale v, v, čem, jak jste to vlastně měli, měli že, že využijete téhle jedinečné historické šance k tomu, abyste, abyste pomohli baseballu v první řadě a ve druhé řadě, aby, abyste to třeba vzali jako slibu k tomu, k tomu No. A pak se to celý změnilo. Takže znovu, moje otázka zní, jak dlouho tady budeme vejít. <laughs> ne, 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 je to v kostce. Tam, já, tím, jak vlastně jsme připravovali tu komunikaci toho eurobaseballu, hmm. tak tam <hým> vlastně strategicky to bylo uchopený tak, že baseball na první pohled je strašně složitý sport. Nikdo tomu nerozumí. Když se na to podíváte, tak tam prostě lítají, skáčou, nikdo neví, o co jde. Takže my jsme vlastně chtěli tomu národu nebo tím lidem, kteří to budou sledovat, říct, že to vlastně není tak složitý sport. Že tam jde o nadhos, jde tam o odpal a jde tam o chyt to jsou tři základní herní činnosti, které vlastně jako propojují ten baseball. A tohle, když se člověk naučí, tak vlastně ten baseball může začít hrát. Tohle, když bude umět, tak může začít hrát baseball. A ty pravidla už potom se jako postupně naučí. To už není tak složitý. A já, jak jsem byl baseball nepolíbený, tak vlastně mě to pohltilo, protože tím, jak vedle mě sedí kluci z baseballu a říkají mi, co se tam tenhle hřiši děje, proč tenhle se pohybuje o metr doprava, proč tenhle ten najednou prostě zvedá ruce, proč tenhle ten dělá tohle a tamhle to, tak najednou člověka pohltí, že vidí ty detaily té hry, který ten like nevidí. Takže mě vlastně, i když ta hodin, hra je čtyřhodinová, tak mě to vlastně jako začalo bavit. Ale zpátky k tomu propojení. Takže my jsme připravovali tuhle tu komunikaci jednoduchosti té hry v rámci ambasadorů, kde máme tři ambasadory, každý představuje jednu tu herní činnost, máme tři maskoty, každý zase představuje tu herní činnost, vzájemně si interakce mezi nimi je, je, vzájemná samozřejmě. A, e, celý jsme to takhle měli připravit, prolíná pro, pro, se to i do loga, kde, kde vlastně každé to logo ukazuje ty tři herní činnosti. A, a ta animace loga, týto je taky patrný. Takže tohle to vlastně byla základní linka komunikační, kterou jsme chtěli pak rozpracovávat dál v určitou mistrovství Evropy přes příběhy těch hráčů. Jo, to co se vlastně tady ukázalo během toho World of tak my jsme měli připravený na tu Evropu. To znamená, Ale Promiň, že do toho skáču, ty příběhy toho, ty při... že, že tam přijdou ty amatéři, ty ano, hasiči, ano, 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 neurologové, ano, auditoři, a nevím kdo, do toho to, to, to se to hrát proti těm profíkům z Magic Baseball a proti o největší hvězdě, ne nejlep, možná nejlépe placený hvězdě. Přesně no, tak, my jsme to tam měli připravit na tu Evropu. Že jo? My jsme si říkali, dobrý, tak tady jsou prostě kluci, kteří za to nejsou placení. ale rozhodně to nejsou amatéři. Jsou to kluci, kteří se prostě tomu věnují profesionálně, mají profesionální zázemí, nebo takhle, věnují se tomu jako profesionálové, že tomu dávají ten effort. A, a prostě tohle jsme si říkali, tohle bude fungovat. Až tady uděláme video, jak tady hasič prostě nadhazuje proti nejlepším pálkařům Evropy a jak tady prostě tady neurolog je, všechny trénuje, tak jsme, si věděli, jsme věděli, že to bude fungovat. Ale v momentě, když prostě se tenhle tým dostane na World Classic, tak přeci to nenechám šuplík chuskovaný, že jo. Takže se to celý vytáhlo a tomu světu se to prostě řeklo, že to jsou... A fungovalo to fantastically. Fantastically. fantasticky. Jako, já v Česku zahraničí. No já osobně si myslím, že to fungovalo daleko víc zahraničí, paradoxně. Jo? já to připomínám vždycky, když o tom povídám, tak to přirovnávám k úspěchu Adama Ondry, jo, který, který, byl dlouhá léta prostě považovaný za nejlepšího jezdce na světě a všude na světě ho uznávali a tady v Čechách ho před pěti rokama ještě neznal nikdo. Do té doby, než prostě přelez v Josemitech ten Big Wall a do té doby, než se dostal olympiáda, Olympiádu. Teď už ho samozřejmě všichni v Čechách uznávají, ale uh, ten český baseball má paradoxně daleko větší ohlas a větší zvuk teďka v zahraničí, v Japonsku, v Americe, obrovský. Jako umíte si představit, že jsem prostě na pražský baseball týden přijedou štáby z Japonska, že sem jezdí štáby mezi League Baseball z Ameriky a, natáčí prostě obsah o českém baseballu a český novinář, abych přemlouval pomalu, že, aby tam jako přijeli. Jo. Čili, čili uh, myslím si, že to je jako trošku paralela s tím příběhem toho Adama Ondry, ale uh, určitě uděláme maximum a všechno pro to, aby, aby se ten český baseball byl vidět dál a tím, že vlastně na tom japonském turnaji se ty kluci udrželi i do, do toho dalšího vydání, tak ta perspektiva toho zájmu o ten baseball je a podle nějakých zákulisních informací by se baseball měl vrátit do programu olympijských her v Los Angeles. Takže i to je jako obrovská perspektiva a něco, kam ten baseball dlouhodobě směřuje, protože už do Tokia se málem dostal, že jo, tam od toho byl kousek. A pak, když by se tenhle ten tým dostal na olympiádu, tak by to samozřejmě ten zájem zvedlo i v Čechách. Jo. Takže věříme tomu, že se to jednou stane. A hod na to mistrovství Evropy musím vytáhnout zase nějaký jiný příběh. A pojďme ještě zpátky, protože samozřejmě to, to jako já jsem měl pocit jako člověka, který vůbec baseball nesleduje jakože jeden moment jako jsme to sledovali všichni a ono to samozřejmě bylo podpořené i dobrýma výkonama, to je třeba říct. Jednoznačně, jedno jednoznačně. Ta vítězství nad Čínou že, v prvním zápase a pak i ten dobrý zápas s Japonskem jako. A, a říkal dobrý byli jste připravený, měli jste v šuplíku všechny tyhle příběhy a ty jste začali dávat ven, feedovat a stejně bylo tam něco co, co, vás jako ještě překvapilo, že, ta responze byla něčem větší, že nějaký, nějaká příběhová linka se ještě rozutekla, abyste to uchopili ještě víc, zapracovali s tím. Zkus nás provést tady, tady tímto, během, během toho Classic ještě, jakým způsobem jste čapali, čapali ty reakce na ty příběhy. A... Já jsem původně, se přiznám do toho, Japonska vůbec neměl jet. Jo. A... Byla, byla to například zkušenost tokem? – No, no v, zásadě, v zásadě možná. Já jsem říkal, že tam už nikdy nepáchnu. Ale, ale tím, jak jsem vlastně byl tady najatý na to, abych pomohl zorganizovat Eurobaseball, tak mi to a vlastně nedávalo smysl, že jo? Protože tady uh -huh. na tom baseballu pracuje ten tým, který je na té asociaci. Ať už tedy ten, ten Lukáš nebo ta Evženie, tak to jsou lidi, kteří kteří tam jako dlouhodobě tomu baseballu jako dávají maximum, že jo? A a navíc ten Lukáš Erkol je hráč, což no. je vlastně taky jeden z příběhů, který jsme jako, jako nakonec ukázali. No, a, on hráč Japonsku, týmu, to ano, a on tam v Japonsku hrál, že jo. Hmm. Takže v ten moment jako bylo o minus jedno, člověka komunikace, že? Jo, protože on tam měl jako hráč, on tam nejel jako uh, pracovník pro média. že? Jo, takže takže, Takže... vůbec nepracoval. Ne, ne, ne. ne, ne. Opravdu se věnoval striktně, no, ano. No, bylo to takhle oddělený a, a, já jsem tu Ale chvíli... Psal, psal přes hodce zprávy, hele, ne, on nás jenom to, sledoval. Tohle jsme neodkomunikovali. Ne, ne, jenom nás sledoval, <coughs> ne, ne. nekritizoval, měl to zakázaný ode mě. A já jsem se právě v tenhle ten moment do toho jako položil víc, jo, protože jsem vyhodnotil vlastně už na podzim, když se ten tým dostal na to, na z té kvalifikace, tak už jsem vyhodnotil, že to jako nelze oddělovat Evropu a World Baseball Classic, prostě, když už tam jsem, že už prostě musím tomu pomoct. A tím, jak jsem měla na starosti i marketing tohoto eurobaseballu i v rámci schání financí a nějakého prostě, nějakého toho odvětví, tak jsem nemohl přeci prodávat partnerům Eurobaseball a dělat jako, že eurobaseball asi neexistuje, jo. Takže, takže si to nakonec vlastně ten brand Baseball Check prodával jako balík na celý rok jako pro, pro těm partnerům jako celoročně, s možností nějakých obcí. Takže, takže jsem vlastně, vlastně uvědomil, že jestli tady partnerům prodávám prostě balík Baseball Check za celý rok 2023, tak přeci nemůže být hostý, jak se bude komunikovat ten World Baseball Classic mm -hmm. v Tokiu. Takže jsem prostě si řekl, že si pojedu do Tokia napravit karmu a že si pojedu udělat lepší zážitek. A rozhodli jsme se, že tam pošleme jako početný tým, protože jsme věděli, že ten zájem bude obrovský a tím, jak já jsem měl mnoho zkušeností jako z, mez... z obrovských akcí typu Olympiády, a té komunikace vůči i zahraničí, tak dávalo smysl, abych tam jel a, a tím si nechci nějak vychloubat, ale prostě ta zkušenost se ukázala jako klíčová, protože... Že, jak velký tým jste tam měli? Měli jsme tam fotografa, měli jsme tam člověka, který dělal video, měli jsme tam člověka na social a jsem tam já. Takže měli jsme čtyřčlenný tým, plus ještě byla podpora doma jeden člověk, který nám dával feedbacky a, a zpracovával materiály, který, který my jsme nám vytvořili pakli, že jsme to nestíhali. Takže, takže byl to vlastně v zásadě pětičlený tým, čtyři lidi v, v Japonsku a uh, ukázalo se, že to bylo strašně důležité, protože já už jsem zažil ve svém sportovním životě toho dost, ale když jsem přišel do Tokio domu na poprvé na prohlídku a na trénink českého týmu a tam stálo zhruba 150 japonských novinářů na český tým, tak jsem jenom polknul a říkal jsem si, no tak tohle to je nejlevel. A samozřejmě v okamžitě se tam všichni vrhli prostě na toho Martina Schneidera, který byl na titulní stránce v New York Times, že jo? A, a teď se tam na ně všichni vrhli a já už jsem jenom si říkal, no tak tohle to je konec. Tak já, já už jsem jenom tam jako vlastně se snažil trošku to koordinovat. A ten content tým už jenom, jenom prostě fotil, točil a, a postoval a já už jsem, já jsem jenom si říkal, tak vítej zpátky na olympiádě. Jo, takže ten obrovský zájem z toho zahraničí byl jako neuvěřitelný. A nebylo to jenom Japonci, byli tam Američani a byli tam prostě jako lidi z Major League Baseball. Jo? Takže, takže tohle to bylo pro mě obrovský překvapení, jak velký ten zájem od ten český tým byl a díky těm příběhům, že prostě to, to zafungovalo do té mezinárodní komunikace neuvěřitelně. Tam pro ty Japonci jsou úslužní, vděční, a on, ty, oni ty hráči, úplně pro ně to byly modly v tu chvíli, ty čeští hráči. No. A ty hráči e, prošli nějakým jako mediálním tréninkem? Prošli, prošli, no. prošli. Měli jsme to nastavený tak, že e, jsme přijeli do Tokia, byli jsme tam na soustředění, e, takže jsme ještě týden předtím měli možnost si tam aklimatizovat, e, poznat se, že jo, protože já samozřejmě ty hráči, jsem jich znal pár, a těch nej, největších, nejslavnějších, že jo, ale neznal jsem celý, to kompletně celý ten tým, takže já jsem si tam s nimi potkal, sešel v rámci toho soustředění, seděli jsme asi dvě hodiny, ří, no, jsme, jste no tak já jsem řekl, já jsem Alfie, kdybyste cokoliv potřebovali, tak na mě. A to bylo celý moje představení, ale snažil jsem se těm klukům říct vlastně, co je čeká. Jo, a myslím si, že jsem to i jako trošku podcenil, protože ten zájem byl daleko větší, než jsem jim, jim říkal, že bude. Jo, ale oni to jako zvládli naprosto fantasticky. Byli připravení a tohle to mě hrozně bavilo na té práci, že, že oni mi důvěřovali a uh, když jsem po nich něco chtěl, tak to prostě udělali. Jo? a udělali to přesně tak, jak jsem jim řekl a tím se zase nechci, aby to znělo, že já jsem prostě nejlepší. Jo? to vůbec ne, ty hráči prostě byli skvělí. Jo? a když udělali to, co se jim řekne a udělali to fantasticky, navíc všichni mě anglicky, protože ten, tam se komunikoval v angličtině, takže oni jsou fluentní v tom jazyku, takže neměli problém komunikovat se zahraničníma novinářima. A prostě... Oni to museli užívat, ne? tu pozornost. Jo, jo, přesně tak. Oni říkali, hele, nás to baví. Nás to baví. A udělali, udělali fakt úplně cokoliv, to bylo prostě neuvěřitelné. Já jsem byl zvyklý u některých nejmenovaných vrcholových sportovců, že prostě jsou otrávený, nechtějí, já na to kašlu, já to nepotřebuju, mě se tam nechce a jako přemlouváš, že jo, a, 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 a tady vůbec, tady prostě jasně Alfie, jdu, kam, kdy, jsem tam, neboj. New York Times, yeah, <laughs> jo přesně tak, přesně tak, Major League Baseball, New York Times, Japan, já, já Nikon TV, já nevím co všecko, prostě lítali tam od zdi ke zdi, a vůbec absolutně jako s tím neměli problém, to bylo jako neuvěřitelné. Ale vy jste v nějaký moment ještě přepli komunikaci na sítích do angličtiny, nebo to je jako od startu takhle? Nebo... Přepli jsme to na ten World byl klasik. A dneska u Česky, jo? Dneska zase Česky, ale to, jsme, to byla velká debata, protože no. protože samozřejmě ta demografie těchto publika je hodně zahraniční. No. Tím klasikem se to změnilo a těch Japonců tam je mraky a Američanů taky. a těžko jako budou vnímat tu komunikaci v češtině, takže jsme během toho turnaje a ještě trošku i chvíli po tom turnaji prostě jeli dvojazyčně. A i teď se pereme s tím, že vlastně... Vám tam vyletěli jsme... strašně followers, to byly asi no, cizinci no, všechno, no, no. tak jak to máte teď? No je, je, to, je to samozřejmě... je to samozřejmě uh, Debatujeme s Lukášem Erkolym, který vlastně to má na povel a jistě i s Tomášem Klausem a se všema lidma, kteří jsou tam v tom týmu, tak o tom debatujeme a snažíme se najít, najít hranici toho, aby jsme, že je jasný, že když budeme komunikovat určitý témata, které jsou relevantní jenom českému publiku, že o nějaký fanoušky ze zahraniční přijdeme a zároveň to udělat tak, aby jsme o ně přišli co nejméně. Takže tohle to je jako složitý. A věříme, že tím, jak komunikujeme i hodně tu reprezentaci, komunikujeme i ten Eurobaseball hodně často, tak to jsou témata, které jsou zajímavé i pro to zahraniční publikum. A asi to zase přepneme do, nebo dáme tomu i tu angličtinu zase do průběhu září vůči tomu Eurobaseballu, protože tam věříme tomu, že ta sledovanost bude zase veliká. No dobře, tak ta velká akce, bavili jsme se o tom, o, o tom, jak jste byli schopni popláznit baseballový svět, to si nějak jelo jako svou cestou, samozřejmě co ohledem na Eurobaseball je pro vás dobrý být v kontaktu se zahraničním, zahraničními fanoušky a s tím světem, protože asi taky významná část jako návštěvníků jako přijede zahraničí. Co v Česku teda? Jak, jakým způsobem jste to jinak dohrávali tu akci cíleně, když jste se řekli, jo, byli, tak jsme vykopli nějakou vlnu, jak to jde. teď potřebujeme v Česku i s ohledem na, na, na to mistrovství Evropy dělat jako nějaký další kroky, jakým způsobem jste skočili na tu vlnu a třeba i tomu přizpůsobili nějaké aktivity po klasik versus to, co jste měli naplánováno. Tak tam už vlastně to všechno bylo připravené, už předtím World Baseball Classic. Ta komunikace všechno to toho všechno bylo rovědčí, máme, výtr, máme, máme a... ano, ano, máme, máme, trošku jsme jako ty věci uspůsobovali v té čase ose, mm. ale měli jsme to všechno připravené, takže už jsme měli natočený obsah s ambasadorama na tom Evropy, že nadhazovat Honza Železný, který v 96 nadhazoval v Atlantě po svém vítězství na olympiádě, že jo? tak Atlanta Braves tehdy testovali jako mm. nadhazovače, takže za ním je tenhle ten příběh, takže on je ambasador toho nadhozu. Natočili jsme, měli jsme s tím natočený už v lednu obsah bez ohledu, jak dopadne World Baseball tak jsme si měli natočený obsah. s tím, že po, že po klasiku pustí ano, to pustí to Ano, ano. I před, i před klasikem jsme pouštěli ven nějaký jeho uh, obdivný věty k tomu, že prostě kluci jsou skvělí a že to není jenom, že to není jenom talent, ale obrovská píle a on mluví o, velmi, velmi jako hezky a ty kluky obdivuje a tím, jak má tu baseballovou zkušenost, tak ten Honza uh, strašně funguje v tom soušlu a on přijede i udělat slavnostní nadhoz do Brna a na finále nebo případně na nějaký boj o medaile nebo na český tým, ještě nemá, nevíme přesně kdy, ale slíbil, že to udělá, takže tohle je skvělý. Takže už tohleto jsme měli připravený vlastně a jenom jsme to vytáhli v průběhu toho června před těma prázdninama jako komunikaci těch ambasadorů. Druhý pálkař je Martin Erat, hokejista z NHL, který je rodák z Třebíče a, a hrál poslední rok v Kometě, že jo? takže tam ho tam v tom regionu hodně zná. A tím, že my máme hrací stadion v Třebíči a finálovou skupinu v Brně, tak nám trefuje to publikum regionálního charakteru a zároveň promlouvá trochu i k té zámořské komunitě, kteří ho znají z NHL. Hmm. A jako třetí ambasador, ten catcher Martin Červenka, který je jednoznačně nejlepší český baseballista a působil vlastně jednou nohou už medzlý baseball. A ale k zápasu se tam zápasu tam že? bohužel tady nedostal. Už to bylo fakt jako ze dne na den, ale tam já přesně neznám ten, ty detaily toho příběhu, ale vím, že tam byl nějaký jeho konkurent na tom postu zraněný a pak hmm. nějak teda to vedení se rozhodlo, že teda sáhnou k němu a, a že ten Martin teda nakonec ne. Přesto, přesto, prostě to si myslím, že už je otázkou času, kdy bude někdo první. Jo, když do NHL taky přišel první český hokejista, tak se to pak jako prolomilo tu bariéru a, a pak tam chodili další a jezdili další hráči. A no, to že... ten příběh z klasik, že česko baseballová země. Co? Věříme, tomu, věříme tomu, že tohle je další, další věc, kterou, kterou se snažíme tlačit, nebo spíš ta sportovní stránka té asociace, kdy, kdy oni e, věří tomu, že těch talentů tam je pět, pět, šest, kteří se tam do týmežery baseball můžou dostat. A to samozřejmě o okamžitě zvedne zase obrovský zájem o, o ten sport a o ty, o ten, o ty hráče. Ale e, nejenom Amerika žije baseballem, jo, pořád je tam to Japonsko, který e, tím je možná ještě víc. A, a samozřejmě angažmá nějakých českých hráčů v těch japonských japonský Nippon League, té profesionální lize, je na spadnutí a domluvá se spolupráce s Japonskem ve smyslu jako sportu, to znamená výměný pobyty hráčů, zápasy, příprava. Jo, na příští rok, pokud se to povede, by měli Japonci přijet už na pražský baseballový týden. Doufáme, že se to povede. A toto jsou všechno jako věci na té mezinárodní úrovni, který ten sport posouvají. Takže tohle se děje už jako následně po tom World Baseball Classic. Samozřejmě do toho marketing. Jo. Snažíme se prostě ten úspěch speněžit nejenom tady v Čechách, ale i jako v zahraničí. To znamená japonské firmy. Jsme nakontaktovaní na plno japonských firm, kteří tady jako expandují do, do Evropy. Takže tady i v tomhle směru se snažíme tomu baseballu pomoct. A a dál komunikujeme s Evropy, takže těch témat je hodně. Zkomunikovali jsme ty, i, ty, i ty maskoty, kteří který jsou víceméně jako moc pěkní, která mě si moc líbí, akorát nemá ještě jména, takže teď se snažíme pro ně najít jména. Nějaký japonský ideálně. No, samozřejmě taky. No. Těch, <laughs> udělali jsme soutěž na sociálních sítích a, a je tam těch nápadů mraky, musíme se tím probrat a, a vybrat, vybrat ty nejlepší. Řekni mi, prostě vám záhy po klasiku e, začala Extraliga, že jo? Jak, jak moc, možná, možná ti tví kolegové, kteří jsou to baseballu déle než ty, jak moc oni, oni komentovali případně nějakou změnu toho zájmu o, o Extraligu? Jak, jak, moc jste cítili, jako že, se ta vlna trošičku podařila přelít do ten zájem, ať už mediální nebo společenský, fanouškovský? No, nevěděj co dřív, že jo, protože tam roky, roky prostě se snažili ten baseball nějak tlačit, komunikovat, pomáhat tomu, ale efekt jako minimální a teď najednou prostě mají strašně, strašně práce, že jo, ty lidi, takže, takže já je obývu svým způsobem, mm. jo? že prostě ta extraliga je tak trochu mimo mě, já se mm -hmm. pořád snažím věnovat tomu, tomu marketingu a, a snažit se ten úspěch zúročit a přemýšlet nad tím, jak teda, prodat to mistrovství Evropy, ale ta extraliga vlastně taky je téma, že jo, i když, i když samozřejmě ne tak zásadní, ale, ale ten tým se snaží tu extraligu extraligu posunout, že jo, zájem o ně dělají se streamy z každé extraligy a, a tak dále, Ači snaží se do extraligy dostat nějaký hráče ze zahraničí, jo? Ať, ať už jsou to nějaký američané působící v Evropě, nebo nějaký i další, další zahraniční hráči a to jsou všechno věci, které to můžou nějak posunout. Takže, takže i tohle to se děje, ta extraliga, no, kolem toho je, pokud vím, obrovská debata, jo, co se týče to, že toho systému počtu, počtu týmů a tak nějak, aby se to trošku, trošku jako z, z a zaktraktivnilo, Nicméně zase pořád musíme brát potaz to, že 99,9 hráčů chodí do práce a těžko, těžko, se to nějakým způsobem bude časově přizpůsobovat jako zájmu fanoušků, když se to přizpůsobuje možnostem těch hráčů. Jo? Čili jediná možnost, že se to hraje prostě o víkendu a ty týmy o, víkendu potřebují hrát co nejít zápasů, aby se to vlastně stihlo, protože v pondělí musí všichni do práce. Takže věříme, že ten posun toho baseballu pomůže i tomu, že aspoň ty reprezentanti budou mít, budou mít možnost nějakého jako profesionalismu ve smyslu toho, že nebudou muset chodit do práce. Částečně se nám to vlastně už podařilo, protože máme tři zaměstnance našeho generálního partnera, takže oni už dostat, mají domluveno, že dostanou prostě volno. <laughs> že nemusí přijít do práce, když mají placený volno, když jsou prostě ve reprezentační akci. Takže to, to jsou takové střípky, které jako jsou fajn. Ale jsi říkal, že to samozřejmě se snažíte speněžit ten úspěch na, na, na klasik jak moc jsi schopen jako říct uh, obecně uh, zájem, o tu extraligu tom šampionátu, porovnání třeba s předchozí sezónou, říkal jsi, jako, že, že, to mají víc, že ty práce kolem to je hodně. Jako, jde to reálně vidět jako na sledovanosti, na náštěvnosti, na partnerském zájmu? Jo, jo, jo. Je, je, to určitě to je vidět, uh, ale není to tak, že prostě najednou si všichni řeknou, že baseball to je nejlepší investice v České oblice. Tak to prostě není. Že jo? Čili, já, já, pokud prodávám baseballček jako brand a pokud se snažím na to sehnat investice, tak, ne, nějaký finance, tak to říkám celému baseballovým hnutí, že letošní rok vlastně musí být investiční. Jo? že musí, musí, ukázat všem tady, že umí pracovat baseball s hráčema, umí pracovat s příběhy, umí pracovat s těmi soutěžemi, s těmi akcemi, ať už je to All-Star Game, Pražské baseball den, týden, pokud je nějaký takový šampionát, jsou šampionáty do 23 let, jsou tam šampionáty juniorů, že jo? takže takže těch akcí je hodně. A letos, letošní rok, vlastně, jak říkám, investiční v tom, že se ukáže, ukáže jak moc jsme schopni ten baseball, ten brand prodat a jak často je prostě v těch médiích vidět a jak se zvyšuje sledovanost na sociálních sítích, tak ty partneři potom, když jim to na konci roku ukážeme a se sumarizujeme na stůl, tak budou vidět, že investovali správně a že potom ta vizibilita toho sportu do roku 26 do toho dalšího World Baseball Classic bude podobná, takže budou ochotní do toho investovat další, další peníze třeba na víceletý smlouvy. No, čili, hmm. čili takhle přemýšlíme o, tom, o těch partnerstvích. Město v Evropě není cíl, ale prostředek. Ano, přesně tak. vlastně my, s tím Honzo Jerovským, s kterým se snažíme do toho vnést trošku jako jiný myšlení, tak jim všem říkáme na, tom, na tom baseballu, že vlastně mistrovství Evropy to nekončí je naopak. Mistrovství Evropy jim to právě začíná. Jo? takže to není tak, že 1. října, až skončí mistrovství Evropy, si všichni dají 10 piv, nohy na stůl a budou se plácat přes záda, jak jsme ten rok krásně zvládli, ale naopak. Tehdy to tepr teprve začne. Všechno to se sumarizovat, zmonitorovat a prodat. Jak moc Jay otravuje lidi příhodama z florbalu a... A naštěstí, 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 to má hodně, <laughs> takže, takže, nemá moc čas, ale, ale uh, on se snaží jenom motivovat, což je skvělý. Hmm. Jo, on, on, ty jeho zkušenosti jsou neocenitelný a, tím on je jak trochu i politik, tak on to umí hezky, jako, hezky říct všechno a, a ty lidi namotivovat. Takže, takže uh, zkušenosti, a znalosti toho sportovního prostředí tak jsou určitě neocenitelné v té jeho roli v tom organizačním týmu. A my jsme tak jako, jak, i když jsme spolu předtím nikdy nic nedělali, tak jsme si jako hodně sedli. Jo? Že máme jako podobné vidění, že prostě se snažíme všechno udělat nejlíp, nejhezčí, největší. A když se to podaří s 60%, tak to pořád bude super. Jo? <laughs> takže, takže občas si myslím, že ten tým na té na tý baseballové asociaci štveme těma svýma nápadama a tím svým drivem, ale ale ve finále ten výsledek si myslím, že bude dobrý. K Kolik hráčů a teda i lidí na svazu se tím jako dneska reálně jako živí baseballem? To jsou prsty jedné ruky. Je ja. opravdu strašně málo lidí. Já si osobně myslím, že to je poddimenzovaný a že, že uh, jako by samozřejmě zasloužilo, zasloužilo jako víc lidí, kteří by na tom dělali, ale rozumím tomu, že baseball byl doteďka pořád malý sport a rozumím tomu vedení a té strategii toho vedení, že nemůže se tady prostě projít úplně všechno. Jo? Když že tady máme, vždycky jsme jedli, když to řeknu takhle, chlebíčky a teďka máme tady sushi z Japonska na celém stole, tak asi by nebylo dobré to všechno sníst a aby nic nezbylo. Jo? Čili uh, strategie strategie mistrovství Evropy není jako vydělat, je být jako jedna velká černá nula, ale Samozřejmě ten baseball má i jako jiný peníze na ostatní akce a určitě, určitě ten profit z toho roku by neměl být jenom o zkušenostech a o digitálu a o komunikaci a o marketingu, ale i o tom jako nějaký peníze, aby, aby prostě zbyly a mohli se investovat do rozvoje mládeže, do, do oddílů, do trenérů a do toho, aby vlastně z, toho podhoubí zase vyrosla nějaká pěkná, pěkná reprezentační houbička. A s jakým rozpočtem pracuje mistrovství Evropy? Myslím, celkový teď. A... Uh, mistrovství Evropy, uh, a neznám úplně přesně, ale je to řádově nějakých 40 milionů, tuším. No. Jo, čili nejsou to malé peníze, ale nezdá se, to je to 16 týmů, trvá to 8 dní, takže to celkem a, je celkem jako náročná. A, a, a navíc se to hraje v pěti městech po celé republice, takže to je jako náročná operace. A z toho mar marketing? Kolik? Uh, marketing je opravdu minimální částka zatím. Ne, Konkrétní věc nemůžu samozřejmě, protože okay. máme dohody s partnery, ale ta částka vůči tomu rozpočtu je opravdu jako, nechci říct úplně nicotná, to rozhodně ne, ale jako zatím malá. A jak říkám, je to investice, všechno je to investice do dalších let. Ne, jak jsi říkal, že, že vás málo, že to je podimenzovaný, což jako <laughs> realita českého sportu, to furt tady dokola. Ale i tak mně přijde, skvělé, jako když sleduju vaši aktivitu a ten výtlak, který máte, samozřejmě na, na těch sítích je to nejjednodušší, protože nechodím na zápasy, a takže to vlastně vnímám jenom přes ty sítě. Ale ta vaše aktivita je, já se nemyslím, že jako v Česku jako možná, možná extra extraligy a fortuna ligy v, v, sezóně, jako, že by bylo něk, víc jako sportní organizací, který by jeli možná, fotbal Sparta, jeli je jeli, je, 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 takhle aktivně, myslím, jako co se týče kontentu, že toho fakt jako dáváte ven hodně. A, je jako pestro z toho, ale prostě je vidět zatím, za, za jako, že do, do, toho, je to pro vás důležitý a že, že tomu věnujete tu péči. Hmm, to je něco, co možná je, je profit toho mého působení v olympijském týmu, jo? Kde, já, kde já si prostě uvědomuju, že pokud chceme mít tenhle ten rok investiční nebo baseball, chce tenhle, tenhle ten rok ukázat, že to umí, tak to prostě musí dělat. Jo? To je ta investice toho baseballu do, do budoucí, do budoucí, do budoucí uh, výhody krále. Takže takže uh, oni to přijali na, na asociaci a ty lidi, ty lidi prostě uh, jsou ochotní položit život za ten baseball, hmm. protože ví, že to je, že to je jedinečná příležitost. A já se přiznám, že já v, tom, v té tvorbě kontentu a vůbec jako v těch nápadech dost využívám i lidi z olympijského týmu. Jo? Takže, takže pro mě fotí Bára Rajchová, že jo, a, a i Ondra Hnělica se svým týmem, kteří pracují pro olympijský tým, a protože se známe a dělali jsme spolu a já vím, co oni umí, a já znám jejich myšlení. A vyhovuje vyhovujeme si vzájemně tak tohle je fajn, že, že do toho vnesou trošku i jiný lidi, než ty lidi, co na tom baseballu prostě dělali 10 let, 15 let, a že se do toho vnesí trošku jako nějaký jiný pohled, než který měli oni. Jo? Takže, a oni se zároveň učejí. A to nebude tak, že tady prostě pan Alfeldy se svým týmem pro mistrovství Evropy bude dál. Nebude. To skončí mistrovství Evropy, pan Alfeldy mm. odevzdá dokumentaci, pošle fakturu a tímto v uvozovkách plně skončím. Ono to tak nebude reálně, protože člověku nebude jedno, co se s tím produktem děje dál. Že jo? Samozřejmě tam nějakým způsobem, způsobem určitě budu v rámci nějaký konzultací působit dál, ale, ale musí to uchopit ty lidi na té asociaci a musí to pochopit. A my jim ukazujeme, jak by se to mohlo dělat. A pokud to takhle budou dělat dál, tak budou mít úspěch. Věřím tomu. To by byl krajský závěr, ale já mám ještě, hmm. <laughs> ještě nějaký dotaz. Já mám část Ale čajek, Helej, ty jsi zatím mluvil o tom, že že, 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 ty lidi na svazu těm žijou, <coughs> že se to podařilo zbláznit, to je pro tu myšlenku, že jste tam s Jem jako eh, proto koupili, ale, ale, u těch svazů je samozřejmě jako důležitý prostě získat tu podporu i vlastně u té širší komunity, hlavně kluby. jak, jak moc se daří dostat kluby aspoň do části toho tranzu, kterým žijou ty lidi na, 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 svazu a jak moc, jak moc třeba tady po těch posledních měsících po tom všem, co se stalo, oni, oni, chtějí uh, pomáhat jako nejenom šampionát, ale obecně posouvat baseball vy jste tady už měli pár lidí, co ze svazu, koukám, že takhle tak Pár svazy, svazy prošly, takže. <laughs> no, tak tohle to je obecně problém českého sportu. Jo? myslím si teda. Jo? já jsem neprožil, neprošel, svazama moc, ale tím, jak jsem na to koukal, koukám na to z helikoptéry, tak to vnímám. Jo? A logicky, logicky sjednotit, tohle byl jeden z našich cílů s Honzou že bychom jako rádi to, jako tu komunitu sjednotili, protože logicky, každý má svůj píseček a každý ho má prostě jinak koncipované a jinak vlhké a může z toho stavět jinak nějaký hrady a někdo staví zámky a někdo prostě voštok a když vybřizolit, tak, tak to prostě každý si to nějak chce vylepšit podle svého. Já to trochu chápu, protože se to všichni ty kluby přizpůsobí těm regionům, kterých působí. Takže je jasný, že když řeknu Baseball Arrows Ostrava, co, což je vlastně jeden z organizačních stadionů Eurobaseballu, má i jako prostě jiný potřeby, než, než třeba Eagles Praze. Jo? A to samý potom v Třebíči, to samý v Blansku, to samý, to samý v Brně, že? na Dracích. A tam v Brně jsou ještě další dva kluby, jo? až horší, a technika. Takže, takže logicky každý má ty cíle postavený trochu jinak a dát to dohromady není úplně jednoduchý. A my se to, o to snažíme a samozřejmě to není otázka jednoho roku. To se prostě nedá dohromady za jeden rok, aby všichni prostě žili, proto tady pomáhat českému baseballu. Prostě ta z těch klubů, ta averze vůči tomu svazu samozřejmě nějaká je. A nemyslím si, že to je jenom problém baseballu, ale Takže, že to je problém ne? obecně českého hmm. sportu. Jo? Takže ať už jsme prostě Dukla, USK, já nevím, nechci někoho jmenovat, abych se někoho nedotknul, ale, ale každý prostě jede to svoje podle toho svého, jak, jak, si myslím, že to je nejlepší. Takže tohle to jako trošku, trošku dá dohromady, je trouble. Nicméně snažíme se o to tím, že prostě získáme partnery, od těch partnerů rozpouštíme prostě to plnění do těch klubů. Máme, máme s těmi kluby, organizačními kluby toho Eurobaseballu každý měsíc prostě meetingy online, povídáme si, jak, jak co o marketingu, co po nich chceme, co jim můžeme za to dát, jo, a tak dále, a tak dále. Takže se snažíme v úvozovkách ty kluby nakoupit pro tu mm -hmm. myšlenku toho, toho růstu, toho sportu. Jak moc no, jim se to daří tohle přezí tohle myšlení, že, že, to je přelitost. No, Několiv oprus, jako extra. Někdy, někdy to je ping někdy to je sumo, někdy to je MMA, ale, ale já jako určitý posun vidím, jo? že i ty, i ty kluby, kteři, kteří, nebo ty, ty, šéfové těch klubů, kteří, kteří prostě měli úplně diametrální myšlení, tak už se s námi jako bavit. Dřív se s námi vůbec nechtěli bavit, říkali, ale to vůbec, jako dělejte si to poslím, já si budu dělat a nechte mě vejít. Jo, ale už pochopili, že vlastně, jo, pokud se bude, každý tady hrá na mým písečku, tak budeme mít šest, šest, hradů, ale každý, každý, bude jinde. Jo, my potřebujeme jeden velký. A, a, aby tam bylo dost místa pro všechny, že jo. A prostě tohle se jim snažíme vysvětlit a myslím si, že to pomaličku, pomaličku se nám to daří. No. Ale je to jenom díky tomu, že logicky musíme dělat ústupky, kompromisy v těch jednáních. Někdy jsou ty jednání tvrdá, když se bavíme o, o nějaký nastavení té organizace, těch toho šampionátu, tak... No a to je, to je práce a ten to zvládá. On jak je politik, tak jim to vždycky vysvětlí. <laughs> <Tak>. <laughs> ne, já to fakt, fakt se to zlepšuje. Já jako cítím to, tím, jak jako to vidím zvenku, a nejsem v tom prostředí zaujatý, tak a nemám averzi či nikomu, tak a já jsem takový nekonfliktní, takže já se snažím s každým dohodnout. Takže vidím, že prostě i s těma má lid lidma jako se to dá. My kolem toho jakoby kličkujeme, ale, ale takže co, takže na svazu je, jsou jednotky jako placených lidí. Jednotky, skutečně jednotky. To se tím jako živí, no, asi ano, je to na full. No, jednotky, jednoznačně, třeba, jednoznačně jednotky. Pak je tu tvůj tým Eurobasketu, které tak to také dostane. Be- Eurobaseballu, když Eurobaseballu. <rý> to se čas, dílů pozorů, v tom no? se často plete. A co tam s tebou udělali ještě, Varech? Ty kluby, tak ty kluci jsou jakoby Česká Ektraga jak je placá, nebo ne? Jako nějak drobně. Ale tohle to nechci říkat, protože já to nevím. Jo, Tím, jak já vlastně nejsem úplně v tom ponořený, tak já ty detaily ja. toho fungování extraligy neznám. No, takže do práce. takže do toho, Takže to jako do toho něco drobného. Uh, patrně. Jo. Ja. Dobrý. No, tak jenom, aby si uvědomil, v jakém prostředí vzniká akce za 40 milionů a. No? Jo, čili, čili uh, jo, ty majitele těch klubů s, uh, mají svoje biznesy většinou, a dělají to prostě pro dobro sportu, protože v tom vyrůstali a jsou v tom desítky let a, a chtějí, chtějí, prostě tomu pomoct, ale, ale jo, jsou trošku nasměrovaný jenom to regionálně no, a, v tom, v tom svým, na tom svým písečku. Takže, takže, tady musí trošku podle mého názoru zesílit pozice toho, té asociace, která by měla tvořit ty projekty tak, aby byly jako dobrý pro všechny kluby, aby i ty kluby z nich něco měly, aby to bylo, pomáhalo tomu sportu jako celek, ale zároveň i těm klubům, protože ty kluby jsou přeci stejk hodři toho sportu, jo? Čili, čili, ten svaz musí, musí přemýšlet tímhle tím směrem. No a kdyby na krásně, tak budete 26 na dalším baseball klasik, budete na olympiádě. Tak to prostě tak to Znamená peníze do svazu, to znamená peníze pro kluby. Rozhodně, je je ten... rozhodně, rozhodně. Ale je to tak, že dneska v těch klubech máš jako v každém z těch klubů člověka v úzovkách jako marketáka nebo člověka na komunikaci, se, kterým můžeš pracovat, nebo je to tak, že prostě jeden klub nominuje svého předsedu, druhý nominuje svého trávníkáře, který dělá sítě. Jak to teď je v baseballu? No, uh, spíš B správně. <laughs> rozhodně kluby nemají, nebo takhle. Uh, kluby mají svoje lidi, kteří se věnují sociálním sítím, ale nechci kecat, ale podle mě je to ze 100% někdo z těch hráčů vždycky. No. Takže to jsou prostě kluci, kteří to mají rádi, kteří tím žijou a hrajou baseball, tak to dělají, protože to prostě baví a chtějí tomu pomoct, tak, tak to prostě dělají. Ale ale co se týče, že by tam měli nějakého opravdu specialistu na marketing a komunikaci klubu, tak to nikdy není jedna dedikovaná osoba. Většinou to dělá někdo, kdo má na starosti ještě další obory činnosti. Takže jo, to je prostě malý sport, takže to se nedá počítat s tím, že budeme tým 25 lidí, jak, v, jak na olympijském výboru. To prostě tak není. No. A řekně, prosím tě ještě, jak jako funguje nebo nebo jak vedle sebe jako existuje baseball a softball, protože pro spoustu lidí, je, je to to stejné, jenom tam, tam se háže vrchem, tam spodem a na, na globální úrovni, myslím, že směrem eh, MOV eh, nějak spolupracují, že jo, baseball a softball. Jo, jo, jo mezinárodní organizace vlastně zastřešuje ob, oba tyhle ty sporty. Hmm. Tady v Čechách, chci si říct zatím, jsou vlastně dvě asociace, jedna, softball, jedna baseballová, hmm. Ale není to tak, že by si jako vzájemně podráželi nohy nebo dávali vlastně to, to, prostě žijou vedle sebe, na něčem spolupracují, na něčem ne, ale mezinárodně už je to zastřešený pod, pod jednu. Ale on, samozřejmě každý baseballista řekne, že fotbal je úplně sport a každý fotbalista řekne, že s nimi nechce mít společný. <laughs> tak to prostě je. To je jako hokej a hokejbal třeba. <laughs> no, protože jako víme, že fotbal taky jako sem vozí jako velký akce pravidelně. No, znamená... Ano, má, má, mají akčního předsedu, takže chtějí, chtějí být vidět. Díky, že jste poslouchali volnou část tohoto rozhovoru. Pokud vás zajímá, jaký je Alfieho největší sportovní zážitek, nebo jak vzniklo legendární video uh, baseballu, který oběhl všechny sociální sítě, tak zaměřte na naše Hero Hero teďka Díky za podporu vám všem, kteří tam s náma jste, a my se styšíme a vidíme se zase za týden ve středu.